Takže ahoj, vítam vás pri ďalšom podcaste. Dnes sa budeme baviť spoločne o Bayerne Mníchov. No a vítam tu Štepána. Ahoj Štepán. Servus. A taktiež Vojta. Ahoj Vojto. Servus. Dnes spoločne preberieme nejakú sezónu Bayernu Mníchov. Takže pozrieme sa na tabulku Bundesligy. Pozrieme sa na sezónu v Lige majstrov, v nemeckom pohári. Rozoberieme si vlastne Hanziho Flika, to, že končí, nejaké názory. Poznáme už aj jeho nástupcu. Zhodnotíme nejako nákupy. Pozrieme sa na možno dôvody, prečo Flik skončil, aká bude jeho budúcnosť. Ďalej tu máme aj názor chlapcov na Superligu, keďže vieme, Bayern sa tejto Superligy nechcel zúčastniť, takže aj toto si preberieme. Ďalej odchody Boatenga, Javiho Martineza, šťastie možno aj Alabu, aj keď to sme už riešili, čiže to tak okrajovo. No a potom sa pozrieme taktiež na to, čo chlapci očakávajú od Nagelsmana, ako je ten tým ready na ďalšiu sezónu, kontrakty, možno čo očakávať od Bayernu v lete, nejaké podpisy. A mám tu potom aj pár hráčov vytipovaných, o ktorých by sme sa mohli pobaviť. Čiže to Sané, Gnabry, Coman, Lewandowski a uvidíme, ku komu každému ešte sa pomaličky dostaneme. Takže Štepán, začnem tebou. Bayern Mníchov získal 9. titul v rade, celkovo je to 31. titul nemecký, 30. v Bundeslige. Opäť to bolo relatívne, dá sa povedať, že dominantné, jednoznačné. Ako by si zhodnotil ty sezónu Bayernu Mníchov? Já jsem zklamaný, protože jsme se bavili minule, co budeme považovat za úspěch, a já jsem říkal, že klidně bych oželil Bundesligu, ale že bych chtěl obhájit Ligu mistrů. Jo, takže prostě pro mě skončilo vyřazením z Paříží de facto sledování jak podrobně Bayernu, tam Lipsko propadalo potom, že jo, takže vlastně Liga nám spadla do klína a pořád už je to měsíc zpátky, nebo kdy bylo to čtvrtfinále, a pořád se přesto nemůžu přenést, že jsme vypadli a že vlastně kdyby jsme to měli, já nebudu říkat jenom vyhrát, ale obhájit, tak je hrozně složitý to prvně vyhrát, mít ten tým, který furt je dravej, jakože Bayern byl dravej, že nám nechyběla motivace, to bylo vidět na zklamání Kimmicha i ostatních hráčů, i jak jsme prostě hráli, nebylo to jako pokles formy u Liverpoolu, prostě jsme smolně vypadli z Paříží a já jsem ze sezóny jsem zklamaný. Takže vůbec ta Bundesliga nějaké emoce v tebe nevyvolala? Než jsme hráli z Paříží, tak se mi to líbilo, jo, bylo to, odehráli jsme tam dobrý zápas. Teď já fakt mám o té chvíle, co jsme vypadli v okno, a jsem zklamaný, nemluvil jsem chvilku vůbec, jako jsem se neměl, prostě jsem nešťastný s tou prohrou, jo. Teď vidím City, jak se baví o City, jak City je skvělý, jak je to nejlepší klub, poslouchal jsem váš podcast o City a já si říkám, jako vy jste neviděli Bayern, s kým hrálo City, hrálo s Dortmundem, my Dortmundu dávali 5-0, 6-0, tamhle mohli Dortmund na City v pohodě vyhrát, a teď City přes takovýhle soupeře, který bude zadarmo ve finále, jo. A to je další věc, že jsem se těšil na konfrontaci, konečně, že budeme hrát v semifinále ze City, krásně to tam do sebe šlo, jako už loni jsme mohli hrát, že jo, kdyby City nevypadlo s Lyonem, tak to jsem se taky na to těšil, že si to rozdáme s Guardiolou, jo, takže pro mě už pak šlo to do finále, já jsem začal cítit s Láciem, si jo, jsem byl na vrcholu, hráli parádně, mohli jim dát 5, klidně 7 gólů jako s AS Řím, a takhle to dopadlo, no, nepříjemně, takže Liga je fajn, můžeme teď překonat titul, jakoby stát se prvním týmem, který udělá 10 titulů v řadě, takže to je fajn, protože Juventus už to nebude, jo, ty ztratili tu šňuru, takže my ho teď dorovnáme a příští rok můžeme udělat ten 10. titul, takže jako zpětně pak budu fajn a říkám, musíme se těch titulů, i když je tam 30 na začátku, ostatní mají 5 nebo 6, jsme úplně někde jinde, musíme si toho vážit, protože tady byly sezóny, kdy jsme dostávali od Wolfsburgu 5-0, skončili jsme druhý, takže to nesmíme brát jako samozřejmost. Je to fajn, ale já jsem prostě doufal, že obhájíme Ligu mistrů a že jsme na to měli formu, měli všechno, ale pak se k tomu v zápasu ještě vrátíme. K té Ligi mistrů se ještě dostaneme. Vojta, ty jako by si zhodnotil tu sezónu Bayernu Mníchov? Klidně můžeme se bavit aj tak všeobecně o té Ligi mistrů a o té lige. A ještě taká dodatočná otázka, že ako si spokojný tak s tím herným poňatím, že nie výsledkovo, protože výsledkovo ano, máte titul, ale akože herně, ako si s tím spokojný?
Tak bohužel musím souhlasit se Štěpánem, je to obrovský zklamání. Nemůžeme jako tuhle sezónu považovat, že to je úspěch, protože Bundesliga prostě to je základ, to se musí vyhrávat každý rok, i když souhlasím s tím, že jsem za to rád, určitě bych nebyl tak, jakože bych si říkal, jo, je to jenom Bundesliga, jsem za to hrozně rád, protože myslím, že jde vidět i v Lize mistrů, jak jsou německý týmy silný, že to není jenom nějaký Lipsko, nějaký Dortmund, který jsou jako, že si všichni řeknou Němci, to mají, že to má Bayern lehký. A co se týče té sezóny jako celku, tak samozřejmě nebylo to tak dominantní jako ta druhá půlka z minulého roku, když jsme vyhráli Ligu mistrů, ale to bylo podle mě i kvůli tomu, že ta sezóna byla celkově hodně složitá. Bylo to našlapaný ten program, hrálo se skoro dvakrát týdně v Anglii, takže šlo vidět, že jsme i párkrát zaváhali, zaváhali jsme v poháru, to jsem si říkal, že to ještě vožilím. Přesně jak říkal Štěpán, já jsem všechno to směřoval k té Lize mistrů, když jsme potom hráli s Láciem to čtvrtfinále, nebo bylo to čtvrtfinále, nebo osmifinále, teď nevím, tak osmifinále to bylo. Tak jak jsme je zničili, jak jsem si říkal, teď jsme se na ní krásně namotivovali, teď to prostě všechno sjedeme všechny. Ale potom škoda, no. Nemůžeme, budeme se o tom bavit asi potom, co tam mělo vliv, proč jsme vypadli. Každopádně jsme vypadli a taky, jak říkáš, Štěpán, byl jsem hrozně z toho zklamaný, protože teď všichni chválí City. Na druhou stranu nechci říct, že City je špatný klub. Samozřejmě momentálně jsou nejlepší, protože jsou nejdál, hrajou výborný fotbal. V Anglii si pojistili náskok na prvním místě, už mají titul. Ale myslím, že ta konfrontace by právě ukázala, kdo je ten lepší tým a já věřím, že bychom přejeli, protože, nebo přejeli, že bychom dokázali zvítězit, protože ten tým, co máme, tak je, to byla obrovská, obrovská kvalita tam byla a myslím si, že bychom dokázali porazit, ale jak už bylo řečeno, no, nedá se nic dělat a třeba za rok, ale je to hrozná škoda, že jsme dokázali obhájit, protože si myslím, že Liverpool, který hrál před dvěma lety výborný fotbal, tak rok potom zase nebyl tak úspěšný. My jsme hráli výborný fotbal letos, ale i loni, takže si myslím, že my jsme byli schopní to obhájit. A je to hrozná škoda, taky mě to hrozně mrzí. Uh-huh. Já se teda spýtam tak už obvykle takovou otázku, že aký je váš názor na konkurenci v Bundeslige, respektive pýtam se to jakože pravidelně aj o jiných ligách, ale aký vy máte pocit tej konkurencie, že priblíže sa k vám v ďalšej sezóne, alebo bude tá medzera možno ešte väčšia, ostane rovnaká, že ako vnímate tie týmy Lipsko, Wolfsburg, Dortmund, Frankfurt, Štěpán, že budú mať šancu vám trošku viacej konkurovať v ďalšej sezóne? To bude taky velký téma, záleží na Haalandovi, jo? Takže já teď jsem přepnul v tom, že spíš sleduju Dortmund než Bayern, protože doufám, že Dortmund skončí čtvrtý. Aha. Takže mi potěšilo, že Frankfurt teď klopítnul a Dortmund se přesně dostal, protože jak kvůli Bayernu, a nebudu to říkat, to řeknu pozdějc, tak aby byl Dortmund konkurenceschopný, tak si musí udržet Haalanda. A jestli Dortmund nebude hrát Ligu mistrů, tak jsem přesvědčený, že mají ve smlouvě nějakou věc, že nebude za těch 100 mega, ale že bude pak mání za úplně jiný peníze, protože si chce dělat ty rekordy, jo, je to prostě hráč, co na to myslí jako Lewandowski, jako Ronaldo i na sebe a určitě nebude hrát Evropskou ligu, jako Juventusu nebude hrát asi Evropskou ligu Ronaldo, tak to samý Haaland nebude hrát v Dortmundu. Takže kdyby náhodou odešel do Anglie předčasně nebo do Španělska, když někdy na to ve Španělsku vzali, tak by tam asi byl už velký propad, jo? Protože tady Upamecano z Lipska. Nagelsmann ukázal, že je pan trenér Hoffenheimu i teďkon v Lipsku. A to je další velká ztráta pro konkurenta. Takže jako nevím, nejsem o tom přesvědčený, ale věřím, že nám budou šlapat na paty třeba jako v loňský sezóně, nebo i letos ještě před 4 kolama, to, nebo před pěti, než jsme hráli to osmifinále, čtvrtfinále, tak jsme furt i se báli o ligu, že jo? To jsme nevedli jako teď skoro o 10 bodů. Ani nevím, jestli to je o 10 nebo o 8. Aktuálně to je 10. My jsme to hlavně vyhráli, že jo? Takže já ti řeknu popravdě, já teď nevím, teď jsme hráli doma. Gladbach a tou výhrou 6-0 se vlastně stvrdil titul, že jo? To bylo už před zápasem. Už před zápasem. Oni před zápasem vlastně klopítli, jo, ale tak vyhráli. Člověk si říkal, že tím, že vyhraje, tak titul má a už to prostě neřešil, že jo, jestli bude nebo ne. Takže budou to mít nároční soupeři, no, protože i kdyby Bayern, prostě tam nevidíte tu kvalitu, co jsme teď konečně dokoupili u Pamekána a tak, takže ten titul bude mít Nagelsmann zase asi, jako kdyby ho nevyhrál, tak by to byl velký propadák. No. Jinak, co se týká toho Haalanda, kterého si jako trochu tak načal, tak před
včera alebo pred dvomi dňami sa vyjadril Vacke, že Haalanda akože nepustia a že ostáva v Dortmunde. Samozrejme, môžu to byť iba také reči do pléna, len tak navyšujeme umelo cenu a podobné, ale údajne ho nechcú pustiť. Vojta, tvoj taký názor na konkurenciu, ako ju možno vnímaš v tejto sezóne? Bola tá liga jednoduchšia, čo možno očakávaš od tej ligy v ďalšej sezóne? Bude tam vám niekto šľapať na tie pety, alebo pôjdete si po ten 10. rekordný titul v rade, čo by bol akože nesmierny úspech, akože diktovať tempo celú dekádu, tak to je akože masaker. Tak, ta nemecká liga, ja si myslím třeba, pokud odlídeme na chvilku od toho Bayernu, jo, že vedeme 10 let první místo, tak ja mám rád německou ligu hodně, protože tam je ten fotbal jako, když si mám něco pustit a není zrovna zápas jako nějaký atraktivní a podívám se na nabídku, tak si vždycky pustím německou ligu, protože tam se hraje hezký fotbal, má tam hodně gólů a je to vždycky docela na vyrovnaný zápasy. Takže mě trošku mrzí, že se na německou ligu kouká jako na nějakou slabší z těch lig. Samozřejmě je to jedna z těch slabších lig, pokud nebereme tu anglickou, že jo? Ale já bych ji klidně přirovnal té španělské lize, protože ano, v té španělské lize jsou tři fakt jako mega velký kluby, kterým Dortmund ani Lipsko nemůže konkurovat Realu ani Barce, Realu ani Atletiku. Ale furt jsou to velmi dobrý kluby, který hrajou fakt výborný fotbal. A takže mě trošku mrzí to, že se jako nahlíží na tu Bundesligu trošku jako na Bčkovou ligu s tou francouzskou. Ale jak říkám, jestli někdo může ohrozit Bayern, myslím si, že spíš ne. Myslím si, že můžou mu znepříjemnit cestu, ale tu kvalitu, kterou Bayern má, prostě momentálně tam není nikdo, kdo by ten titul nám mohl říct, si myslím. Já len doplním takú paralelu s tým Juventusom, že Juventus získal ten 9. titul v rade, ale už bol v brutálnom úpadku. Kdežto podľa mňa pri Bayerne sa úpadku absolútne nedá rozprávať. Takže ten 10. titul zdá sa byť, že bude úplne akože jednoduchý, keď si vezme, že ešte prichádza Upamecano, OK, Nagelsmann, nový tréner, možno mu to nevidia až tak ako Flickovi, ale že ten 10. titul v Juventuse nepadol, ale tam sa to dalo očakávať, kdežto pri Bayerne nebadať nejaké náznaky, že by prichádzal nejaký úpadok alebo nejaká strata formy, starý kádr alebo niečo. Čiže ja si myslím, že Bayern to dá akože absolútne spravdom 10. titul v rade a to bude veľký úspech. Ešte to mám taký ďalší bod, že okrem toho, že vlastne Bayern vyhral ligu, tak vyhral aj tie superpohári, vyhral aj tie majstrovstvá sveta klubov. Nevyhral ale nemecký pohár, tam vypadol možno trošku tak zahambujúco s tým druholigovým Kielom. Táto trofej vás akože nejako trápi, že bolo by lepšie mať ten double, alebo to berieke tak akože vypadlo sa, tak sa vypadlo. Štepán. Ja som furt kupoval lístky do Berlína na finále a nikdy sa mi nepoštěstilo to získať, takže to bylo to, proč som chtěl vždycky, aby sme byli, nebo i som doufal loni, že to uzavřeli, že zase pojedu do Berlína, kde jsme hráli v semifinále nebo čtvrtfinále loni. Takže i letos tím, že se na ten fotbal nemohlo jet, tak mě to tankovalo o to míň, protože takovej ten sen jet na finále do Berlína. A věděl jsem, že ta soutěž bude náročná a v tu chvíli jo, byly zranění COVID, takže jsem si říkal, třeba nám to i pomůže. Jo. Pak zpětně najednou tam byla reprepauza a tak, tak jsem si říkal, ono to zase tak jako našlapaný úplně nebylo, ale jako já jsem všechno směřoval k té lize mistrů, takže jsem si v tu chvíli říkal, když vypadli, že to nemusí být na škodu. Přes ten program, kdy byla krátká pauza a tak, jsem si říkal, že nám to možná prospěje a všechno to k tomu jako spělo. No. Mm-hmm. Ďalší právě bod mám už tu Ligu majstrov, aby jsme o ní šli trochu tak podrobnějšie, detailnějšie. Obaja jste povedali, že jste z této sezóny zklamaný. Vyhrala sa vlastne Bundesliga, vyhrala sa tie superpohári, o ktorých som rozprával. Ste akože sklamaní kvôli tej Lige majstrov. Nechcete byť už taký veľmi, že toho namlsaný, že chcete tú Ligu majstrov obhájiť, pretože fakt dokázal to iba Real Madrid? Že už nechcete až príliš veľa od toho týmu? Taká otázka, Štepán, na vás. Že ste akože nespokojní, ste top tým, vyhrali ste Bundesligu, OK, v pohári sa nedarilo, ale že Liga majstrov sa predsa nevyhráva akože každý rok. OK, Real to raz dokázal, ale nikto iný predtým. Tak my sme tlačení k veľký konfrontaci s anglickými týmami, pretože sa furt nám podsouvá, že tí Angličani, že sú proste lepší, že my nemáme s kým soupeřit a že de facto si hrajeme sami a tohle by byl razítko k tomu, že by se mohli říct, vidíte, my jsme lepší než vy. Mm-hmm. Jo? A bohužel to nemáme tolik, jak srovnává v té Bundeslize, ale sejmuli jsme Chelsea, jo? Ještě než to zavřeli, tak to bylo u nich 3-0. Dali jsme Tottenhamu 7 gólů s Kovačem u nich. Jo? Prostě každý rok srážíme Angličany a teď jsme
teď jsme je chtěli srazit zás. Nebo minimálně to City a ve finále na tohle se zapomene, že byl Bayern dobrý. To budeme vidět jenom my fanoušci. Jo? Ale ta konkurence, co nám schazuje, jakoby naše výkony, že to je jenom v Bundeslize, tak na tenhle ten rok zapomenou. Jinak, když si napočítáme posledních 10 let, kdo se dostával do semifinále, tak žádný anglický tým není v tolika semifinále jako Bayern. Jo? To je prostě jenom Real Madrid. Jo? Ani ta Barcelona. Jo? Takže jako... To je ten, takže bych řekl, že nejsme namlsaný, protože to, jak to ten Real vyhrál, jak udělal triple, tak my jsme s nima prostě hráli dva smolný, teď jedno semifinále, čtvrtfinále, prostě, jo, tam byly fauly, minule jste o tom mluvili v podcastu, že jestli jste viděl největší zářez ve svém životě, tak jste zmínili ten zápas s Bayernem, kdy to pískal Čakir, že jo, a po druhý to pak bylo o vyloučení, kdy prostě Vidal má dát penaltu na 2-0, místo toho se nechá vyloučit, doma Martinez, pak venku von a prostě to takže já bych řekl, že nejsem namlsaný, já si furt právě říkám, že ostatní ty týmy jako Real Madrid sbírá víc titulů, než jakou kdy měl formu, jo, jim padají ty tituly do klína, oni neznají prostě prohru ve finále, jo, protože pak jednou dostali, no hrají s tím Atletikem, že jo, to ty srovnali v 90. minutě, pak hráli s tím Liverpoolem, tam to bylo vlastně ten faul, že jo, tam je to Salah, no. A pak tam měli ten Juventus, no, takže jako... No a mám i kamarády, co fandí Realu Madrid a my se furt těšíme na to, že se setkáme ve finále, jo. A říkám, tak by bylo fajn, jo, jim to finále jednou, když nás takhle poráží občas v tom semifinále, ale prostě se nedaří. Já bych řekl, že nechceme moc, že jakoby chceme to, co odpovídá těm našim výkonům. Čiže... Můžu navázat, no? Jasně. Přesně tak, nejhorší pocit je, když víme, že ten klub prostě na tu výhru měl, že to prostě, že jsme to mohli urvat. To je nejhorší snad pocit, protože pokud vypadneme z Ligy mistrů s tím, že vidíme, OK, možná jsme dostali prostě jsme dostali možná těžký los, nebo jsme na to neměli, tak si řekneme, dobře, příští rok, ale tohle prostě byl náš ročník, tohle jsme měli prostě obhájit na 100%, prostě. Šli jsme do toho s tím, že pokud to neobhájíme, tak to prostě je neúspěch. A to, že jsme vypadli z Paříží, prostě je neúspěch. Takže takhle bych to zhrnul, prostě nejsme namlsaný, protože ten tým, jaký my máme, tak momentálně prostě byl na vyhrání klidně těch tří lig mistrů za sebou, protože to byl prostě neskutečná mašina. A to, že nějaký klub jako Chelsea třeba minulý rok vypadl s náma, tak oni z toho, to jsem četl třeba na jejich fanstránkách, ani nebyli pomalu zklamaný. Ty si řekli, hele, jsme v přestavbě, hodíme to za hlavu a jedeme dál, další rok prostě do toho šlápneme, už budeme nějak zajetý s Lampardem. To potom vyhodili sice, ale to je jedno. Ale berou to takhle, my jsme to takhle nebrali, protože my jsme byli prostě najetá mašina a to je prostě to pozitivum toho Bayernu, že my jsme prostě, nechci říct najetý, ale furt, každý rok se dá říct, kromě toho roku s Kovačem, že prostě Bayern byl jedním z hlavních prostě adeptů na výhru. A to je prostě zásluha toho, že Bayern je velmi dobře vedený klub s velmi dobrým týmem. Ale takže já si nemyslím, že by to byla nějaká namlasanost. Prostě je to ta identita toho Bayernu, že vždycky chceme být první a to jsem rád, bohužel letos to nevyšlo. No. Myslíte si, že s tou obranou mal Bayern šancu vyhrát Ligu mistrů? Protože když se vzpomínám zpět na ten dvojzápas PSG, ako rozhodol za mňa jeden polčas, v ktorom bolo PSG možno trošku lepšie, malinko, ale že myslíte, že s tou obranou to dalo vyhrať, pretože videli sme v tom dvojzápase, že Bayern búšil, aj dali dosť gólov, ale proste tá obrana nebola až taká podľa mňa dobrá, že no, fakt si na to až tak verili? Takhle, my jsme Bundesligu vyhráli taky za takhle děravou obranu. Nechci říkat, že Bundesliga je Liga mistrů, ale no, my jsme celý rok hráli na to, že dáme víc gólů než naši soupeři. Takhle to fungovalo vždycky a myslím, že by to fungovalo i proti tomu PSG. Samozřejmě byly tam díry, prohrávali, dostali jsme 3 góly ze 3 střel, no, což je tragédie. Ale taky jsme měli 15 střel na branu. Kdyby tam byl Lewandowski, tak podle mě vyhráme 6-3, jedeme domů, úplně v klidu. Takže jako samozřejmě mohli bychom dostat složitější tým, ale ta obrana samozřejmě nebyla tak stabilní jako ten minulý rok s Hanzin. To nebyla, to určitě, ale myslím si, že určitě jsme s toho mohli i s ní vyhrát, protože ten útok jsme měli ještě lepší, si myslím, než minulý rok. Vojta, keď se tak zpětně pozře na ten dvojzápas, tak jakože čo rozhodlo podle těba? Zranění na 100%. Rozhodlo zranění, každý, říkal to Hanzi Flick sám v rozhovoru posledním, jak se teď loučil, tak zhodnocoval nějak svou sezonu a oni se ptali, co bylo teda, proč jsme vypadli. A on to řekl na rovinu, řekl, každý tým má zranění, ale my jsme ty zranění měli v nejdůležitější části sezóny prostě. My jsme měli v zápase s Bayernem zraněných
z PSG. Minimálně tři hráče ze základu a do toho další dva hráči, který mohli být na lavičce. Pokud se podíváme na lavičku Bayernu proti PSG, tak to je totální prostě, chce se mi říct, až trapný, že takovýhle klub má takovou lavičku v tomhle, v tomhle zápase, protože pokud to porovnáme třeba s lavičkou City, který hraje s kým to tady hrál, s Dortmundem a předtím s Realem, nebo ne, City hrálo s PSG, tak ty mohli dát dva týmy z těch lavičky, dva stejně dobrý týmy, samozřejmě. Víc peněz, dobře, chápu to, ale prostě my jsme tu lavičku neměli a hlavně jsme neměli Lewandowski, ano, to byl hlavní podle mě. Na druhou stranu Choupo ho celkom dobré, jakože... Určitě, určitě nahradil. Nemůžeme, Choupo v tuhle chvíli, a to bych taky chtěl zmínit, tam se ještě budeme bavit možná později, tak Choupo-Moting si získal neskutečnou podporu od našich fanoušků a to fakt cením. Já ho měl rád už předtím, protože jsem viděl, že on i že na 10 minut do hry, tak vždycky tam dal všechno. A těma golama proti PSG fakt si získal jako srdce hodně našich fanoušků, což za to jsem aspoň rád. Tam podle mě předvedl hodně dobrý výkon, ale šlo vidět, že ta souhra třeba s Millerem. Vždycky, když Miller někam hraje míč, tak Lewandowski tam už je. Tady šlo vidět, že Choupo se občas hledá. Byl tam chybět, no, Leva. Takže skutečně si myslíš, že ak by tam byl Leva, že dal by více gólů jako Choupo? Kdyby tam byl Leva, tak postupem. To ti řeknu na rovinu, tak jestli to myslím. Mm-hmm. Mm-hmm. Štěpán, máš podobný názor, že ty zranění a smola rozhodli? Já ještě řeknu to, co Vojta říkal. Já jsem si to totiž psal, co tady řeknu, důležitý body. Vy říkáte rádi point, ne? Že máte ještě point k tomu. Ano, to je tak. Takže ono řekl, ale já tady doplním ty zápasy, jo. Já totiž, nejhorší je, přesně to Vojta řekl, když přijdeš o něco, co víš, že můžeš získat. Představ si, že máš tiket, můžeš vyhrát milion a ty ho nevsadíš. Jo. To je úplně nejvíc na palici, nejvíc na oběšení. Ne, že prohraješ nějaký peníze, ale že prostě přijdeš o příležitost. A my jsme přišli tři nejhorší momenty v Bayernu. První beru pro hru z United v 99. Tam jste na to nemali. Pak beru doma prohru z Chelsea 2012. To souhlasím. A třetí je, i když to není finále, ta dnešní sezóna. Mm-hmm. Jo? Není tak strašný ty semifinále s tím Reálem, jo, ale teď to byla totální mašina. A když prostě poslouchám vás, jak se bavíte o City, že to je nejlepší tým, že teď na ně nikdo nemá, tak mě blití, ty vole. Jo? Protože my jsme prostě vypadli, ale máme na ně, měli bychom na ně. Jo? Vážně si to myslíš, že byste jich porazili? Jo, a Paříž, oni ještě, když jsme dostali Paříž, že Paříž si to všechno první akce zase začalo sněžit, by se vypadli v tom finále, v tom druholigovým s tím sněží, teď mu to tam sklouzlo Neuerovi, veď k té tyči, že si to srazil do brány, pak další akce. A s náma byli prostě, se jim podařilo všechno, jo, a pak najednou vidíš, jak hrajou ze City a prostě zažili zápas blbec, teď se jim před zápasem z Mbappé, neměli Mbappého, takže to už bylo jasný, že to je prostě v háji, jo. Takže já tady mám tyhle ty tři zápasy, tyhle ty tři sezóny, nejhorší neúspěch, že prostě si věděl, že jsi na to měl a nevyhrál jsi to, a pak tady mám k tomu sezóna, která ti nemrzí, a to je finále s Interem Milan 2010. Jo, kde zase zmíním ten zápas z United, kde jsme třeba postoupili přes United, ale postoupili jsme, i když jsme nečekali, že jsme lepší, to byl ten památný gól Robena, kdy Roben dostal centr a přesně dal to a ve finále jsme prohráli, Milito dal dva góly, ale netrápila tě ta sezona. Já jsem šel domů a říkal jsem si, jo, prohráli jsme, škoda, bylo to finále, ale nesmolí tě to jako teďkon, že prostě víš, že ve finále, že můžeš prostě sejmout City, pak ve finále buď konečně ten Real, anebo Chelsea. A ono k tomu nedojde, protože se ti zraní Lewandowski v zápase s Andorou. To prostě nepochopím, že ho nedali, že to prostě hrál, nepochopím to. I z jeho si myslím, to trošku mohlo být stranné, nevím. A ještě jsem říkal, jo, bude Gnabry, ale když jsem se pak dozvěděl, že není Gnabry, tak to už byla velká rána, že má covid před zápasem. To už jsem byl trošku nahlodaný, říkal jsem si, to není dobrý. Ale předtím, když jsem viděl, že nebude Leva, tak jsem furt tomu postupu jako věřil. No a když pak střídal Gerecka, že Kimmich říkal, ty vole... Že pět minut už hrám bez něj. No bez něj, já beru Gerecku jako... Pro mě je víc než ten Kimmich v té záloze, jo? To ne. Pro mě je prostě Gerecka jako pan střelec, šuter, prostě dá tam z každý vlastně pozice góly. Taková ta osmička, běží do útoku, no, běží a kdybych si kupoval dres někoho, tak jsem si dřív kupoval Karstena Jankra, to byl miláček. A teďko, kdybych tak bych si kupoval Leona Gerecky, jo? Okay. No... Takže to je můj oblíbenec a když vypad, no paráda, paráda, takže
když vypadl z té sestavy, tak jsem si říkal, a je zlé, to už prostě není dobrý, no. A pak budeme pokračovat dál Zile a nakonec teda Alaba hrál prvně v sezóně středního záložníka. A položme si otázku, kde by bylo City, kdyby jim vypadl nejlepší hráč, De Bruyne, pak tam mají teďkon ty dva stopeři. Diaz Stones. Jo? No, Diaz někdo Stones. Z nich a ještě vepředu, kdo tam hraje pravidelně, Gündogan, jo. Foden, tak, Gündogan. Tak jak byste vnímali prostě, jak byste vnímali City? A já stejně i přesto, s těma zraněnýma, s touhle čtyřkou, co nám chyběla, vlastně v každý řadě to nejlepší, tak my jsme stejně tu Paříž skurvenou přehrávali, ty vole. Dali jsme 31 střel stejně, i s touhle stou jsme totálně přejeli, takhle by je City v životě, kdyby mělo takovýhle tým, by vůbec na ně nemělo takovýhle nárok, že by je totálně převálcovalo na střely a dominovalo by v celém zápase, kdyby jim chyběli 4 hráči, 2, že jo, jeden nejlepší útočník, nejlepší záložník a nebo dobře říkáte Kimmich, tak jeden z dvou nejlepších záložníků a pak ještě nejrychlejší obránce Zíle, že jo, dokonce v zápase, jo, běžel 36 km hodině nebo 35, tak to je prostě špatně, že jo. Mhm. Na druhou stranu, keď sa vrátim k tomu Mbappému, tak síce ten odohral iba jeden zápas proti Manchesteru City, ale obrana Manchesteru City ho absolútne vygumovala. Kdežto vás si tam Mbappé vodil 2 zápasy? Je to tak, že u nás měl víc prostoru, ale jak říkám, mohli jsme dát víc gólu a nemuselo by být jedno, jestli dal Mbappé 1 nebo 2 góly. Kdyby jsme dali 6 gólu, tak jdeme dále. Vojta, ty by si veril aj proti Manchesteru City? Že bol by si skutečně přesvědčený, že prostě porazí je to City? Ne, nebyl bych přesvědčený, věřil bych tomu samozřejmě jako každý fanoušek, samozřejmě. Ale byl bych hrozně moc, protože mám kamarády dva, který faní Manchester City a vím, že teď se cítí, že jejich tým je nejlepší na světě. A já jsem se hrozně těšil na to, až by se střetli s Bayernem prostě. A fakt jsem si věřil, že by to byl výborný zápas a že bychom je dokonce, věřím, že bychom je porazili. Neříkám, že bychom je zdecimovali jako Barcelonu 8-2, ale byl by to výborný zápas. To a ten zápas jsme si zasloužili jako Bayern, zasloužil si ho pro ně celý svět, protože to by byl pro ně střed dvou nejlepších týmů v tu dobu na světě. Teď si myslím, že City nemá úplně konkurenta. Mm-hmm. Takže typuješ je na vítězou? Typuje na vítězou. Mm-hmm. Štěpán, ty ještě nějaký dodatok? Jo, ještě jsem chtěl potvrdit to, co říkal Vojta, zase se budu opakovat, že přesně u nás je grandiozní ofenzíva, jo, a ta je tak parádní, že prostě i přesto, že bychom dozadu jsme schopni dostat 3 góly, tak s tou Barcelonou jsme taky mohli dostat 4-5 gólů, ale kdyby si všechno sedlo a dali bychom polovinu šancí, co dáváte jindy, tak prostě by dostali 7, tak to mohlo skončit 7-3, 7-4, ještě kdyby se tomu Mbappému přičetla jedna akce, jo. Takže to byl zápas na takovýhle výsledek a to bylo bez Lewandowského, jo. To já beru ty šance z těch 7 gólů bez Lewandowského, jo. A jak jste říkali, že Choupo-Moting nahradil, tak opravdu tím, že dá 2 góly a jeden další prostě připraví, že tam vlastně odstranil hráče pro Millera na 2-2, tak on de facto nahradil Lewandowského, protože kdyby jsme viděli před zápasem, že Lewandowský dá 2 góly ve dvojzápase, tak by nám to stačilo, jo, ale tam prostě chyběly ty šance Millera, Gerecky, těch ostatních, jo. Já taky tvrdím, že kdyby byl Lewandowský, že by jsme prostě postoupili, ale chci říct, že to, čeho jsem se bál, že on ho nahradil, on prostě tím, že dal 3 kanadský body, jo, tak ho vlastně zastoupil ho nějakým způsobem. Sice by to bylo ještě lepší nějaký akce, ale já spíš si myslím, že tam byla chyba. My jsme se ještě k tomu nedostali. Saného prostě, jo, nedá teď nic. Teď jsem to prostě, chtěl mluvit. To chtěli všichni do Bayernu a já jsem říkal, ty vole, možná kdyby jsme neměli Saného za 40 mega, ale zůstal by Perišič, tak by to třeba dopadlo celý jinak, vole. Jo? Jenom z toho, jak všichni milujou Saného, jo, prostě je přitažlivý pro malý fanoušky, jo, já to vidím, že i fanoušci, co nemají rádi Bayern, tak vlastně ze Saného jsou úplně poprdění a on prostě zatím vůbec nedostal to, co stojí a furt tam jenom zkouší centrovat ta poslední akce, co jsme měli na Paříži rozhodující, tam prostě to nahrál golmanovi do ruky, jo, to buď prostě měl vzít na sebe, to je prostě strašný, takže to bylo, to jsem asi byl vidět i v tom videu, to tam si byl dost, já souhlasím. Já jsem říkal, v tom dvojzápase musí Sané potvrdit to, co nás stál,
to, kolik stojí 17 milionů euro ročně. A to je konečně, když nepředved za sezónu, jo, byl jednou můj zápasu s Augsburgem, tak teď se musí předvíst, když tam není Lewandowski, není tam Gerecka. A on to prostě nepředved. Na druhou stranu byl ale v tom druhém zápase minimálně nejnebezpečnější hráč. Stále to je málo. Jako, v druhém zápase nejnebezpečnější hráč ale, Bayernu? No tak v druhém zápase určitě. Tak jediný, že spálí šance, že spálí šance. Ale jako sám se do nich dostal. To, ale k čemu si, to je, když je pak nedokončí? Já si nemyslím ani, že byl nejlepší, pro nás nejnebezpečnější hráč v druhém zápase, ale to je jedno. Já si myslím, že tam hrozně chyběl Gnabry. Gnabry, jak, nechci říkat, že kdyby tam byl on, takže vyhrajem, ale prostě mně se ten hráč líbí typově víc, neříkám, že Saného nemám rád, ale to, co on tam není ještě tak úplně asi nerozumí si s těma hráčema, nebo nevím, myslím, zraně? Že ten tlak třeba na něj je taky, to ne, to je asi možná, ale ten tlak, který prostě na něj přichází, asi taky mu nepomáhá. Jde vidět, že prostě je takový, občas to ten míč hrozně dlouho tahá, zadrbává ty míče, nenahrává, já vím, že Gnabry je takový víc přímočarý. Směrem na branku prostě, přímočarý, přesně tak, a to mi tam hrozně chybělo, Gnabry mi tam chyběl hrozně. Mal som sa neho trošku nižšie pri tých hodnoteniach, pri tých posilách, ale Štepán, kľudne sa môžeme akože o tom pobaviť, že pre teba je zatiaľ Sané veľké sklamanie skrz ten plat, ktorý poberá? Alebo celkovo? Ako hráč ťa proste sklamal? Celkově já jsem se nechal pak už taky zvyklat, jak všichni říkali, jak máme slabý tým a že nekupujeme, tak jsem fakt normálně pod tlakem těch fanoušků říkal, jo, musíme někoho koupit, i když jsem předtím říkal, buďte v klidu, buďte v klidu, a my jsme tu Ligu mistrů udělali bez něj, jsme vlastně udělali tu Ligu mistrů loni bez jakýhokoliv nákupu. Mhm. Jo, a dali jsme Barceloně 8 gólů, takže se ve finále ukázalo to, co jsem říkal, že tam byl prostě chyba v komunikaci v týmu a tak. Jo, s tím Kovačem asi to prostě pro něj bylo, asi to prostě nezvládnu, nějak teď prokazuje kvality, prokázal to ve Frankfurtu, v Monaku a tak, ale tady mu to prostě nesedlo a nebyla potřeba nakupovat hráče, byla potřeba to stmelit ten tým, takže my jsme prostě dokázali tu sezonu vyhrát s tím, i když všichni fanoušci do října byli úplně vyřízení, jak jsme špatní, a ve finále jsme z toho vzešli jako nejlepší tým planety, bez posily. Jo, protože ten Sané tam prostě nehrál, že jo, loni. Je to pravda, ale byli tam jiní hráči, některý, možno jiná forma. Byl tam jiný hráč, nějaká, no. Nebyl, byl tam Thiago, byl tam Coutinho, byl tam, ale to byly nějaké zranění, možno neboli, nějaké šťastíčko možno a podobné zase aspekty. Zase no. Nemůžeme akože aj takýto faktor nějako spochybňovat. Já, jestli můžu k Sanému ještě, tak nevím, jak Štěpán, jestli jste dokončit, jestli ho teda, jak moc ho cení, nebo jestli už si skončil s tím hodnocením Saného. No cením, já furt jako čekám, že v něm je prostě potenciál a tak, ale prostě v téhle sezóně je on hodnocený jako u mě velmi záporně prostě. Štěpán, no. Ještě otázka, jo. Na těba. Podle těba byl teda Perišič v minulé sezóně platnější jako Sané v této sezóně? Byl, i si myslím, že to byl trošku jiný typ hráče. Určitě jiný. Byl. Jo, že nám prostě tohle z toho chybělo možná. Trošku jiný typologově, tohle jsou všechno ty křídla takový jako na přechod a tak, a on byl i přes centry, že jo, potom asi ten vůbec to byla chyba, když teda se pustil Coutinho a tak nenajít tam 7 milionů euro nebo tak to se prostě najít mělo, no. Mhm, souhlasím. Perišičovo odchod byl pro nás podle mě fatální, protože to byl hráč, který nevadilo mu sedět zas tak hodně, což si myslím, že Sanému třeba vadí. Určitě ano. A vždycky, když nastoupil, tak vždycky, jako čupo, vždycky tam dal všechno a šlo vidět, že prostě rozuměl se s těm hráčem, už byl takový starší, vyspělejší, rozumnej, zkušený. Obrovská chyba, Perišič je to taky, všichni hráči, všichni fanoušci ho milují, prostě to měl zůstat. No. A co se týče Saného, tak já jsem se ho dlouho zastával a pořád se zastávám, sice jako souhlasím se Štěpánem a s tou kritikou, která na něj je, že prostě nebyl rozdílový, což je hlavní a což takový hráč prostě musí být. Prostě nebyl to Robben, který by zasek doprostřed a dal toho gola v tom semifinále nebo čtvrtfinále Ligy mistrů, což Bomby měl být. Což doufám, že v příští sezóně bude prokazovat, ale momentálně takhle, řeknu to takhle. Jsem rád, že se zranil před dvěma lety, protože kdyby jsme ho podepsali za 120 milionů, tak by byl už bych byl trošku naštvaný, že za takovýhle peníze předvádějí ty výkony. Takže ale zase možná by měl lepší formu. Lebo je přece len on možná akože lepší formu, to je pravda. Rok nehral. Ako ja viem, už prešiel rok, čo vlastne opäť hrá, ale zase rok nehral, hej, takže je to pravda, rok nehral, ale zase v tu dobu, když on byl na odchodu, tak taky nehral úplně nejlíp, se musí říct. Když odcházel ze City, nie, že nehral na lepší, on už hral málo, protože Guardiola ho akože nedal. Takhle, ano. Ale v tu dobu samozřejmě nikdo nevěděl, že se z Gnabryho vyklubá tak dobrý hráč, jako potom se z něho stal ten rok. Takže já nejsem, mě nevadí, že přišel, já jsem za to rád, protože to křídlo třetí jsme potřebovali, ale
myslím si, že má větší, o dost větší potenciál, který bude muset příští sezóně ukázat, jinak se bude teda právě nazývat jako takzvaný flop, protože potřebuje už ukazovat ty jeho kvality, který má určitě. Mm-hmm. A čo tak od něho více očekáváš do dalších sezón? Iba tu produktivitu, že více gólů, více asistencí? Očekávám větší přímočarost, očekávám větší čísla, ale i ten jeho work rate, tak se říká, i to, jak na tom hřišti působí na mě. Mě třeba i proti tý Paříži připadal takovej nemastnej, neslanej Kingsley Coman oproti němu úplně něco jiného, ale to se nedá srovnávat podle mě. Mně připadá taky tak, že Sané si myslí, že jako nie je největší hvězda, ale že je, protože víme, že on išel zo City do německého týmu a v City nebol prostě číslo jedna a že trošku si tak o sebe viacej myslí v tom Bayerně, že je viac? Těžko říct, neznám ho osobně, jasné. Možná to něco hraje, ale určitě je teď v tom Bayernu taková ta fuzová hvězdička. Určitě teď je na tom piedestalu těch mezi Lewandowským, že jo, platy mají skoro podobný, Lewandowský má samozřejmě větší, ale v tom City to byl furt takový jakože hráč mezi lavičkou, mezi tím, že jo, byl to takový prostě kluk známý, tady je to jako už hvězda, že jo. A je Němec, a další věc. A je to Němec, samozřejmě, takže tam je mezi svýma. Myslím si, že to taky může hrát roli. Jo, potom třeba si můžeme, a teď zrovna je to v médiích, že jo, Kingsley Coman, tuhle sezonu, bez jakýchkoliv pochyb, náš nejlepší záložník, nejlepší křídelník. A ten teď chce taky 17 milionů. O tom se budeme těž bavit. A co, jak? Budeme se o tom bavit, takže, ale jenom si můžeme teď jako krátce říct, jako je to oprávněný, za mě určitě jo, protože pokud porovnáme jeho se Sanem, tak ty peníze zaslouží teď víc než on, jako, takže takhle. Mm-hmm. Štěpán, ty ještě nějaké slovo k tomu Sanému, aby jsme to nějakou... Jo, ty se mě na to ptal na těch 17 milionů a já jsem říkal, že to může narušit politiku mezi těma hráčema a to se mi nelíbilo, protože Robert byla jiná doba, ale možná byla lepší doba na peníze než tenkrát. I když se podepisoval Sané, tak nikdo nevěděl, že přijde covid, ale já jsem si říkal, to není dobrý, protože on tenkrát měl dvakrát tolik, co tyhle ty hráči jako Coman a já jsem si přesně říkal, že to může vyšponovat tyhle ty věci. Jo. Když se k tomu Comanovi vrátíme, já myslím, že na to nárok mít nemůže, on na to má nárok jenom z pohledu, když se podívá na Saného, ale asi nevidí do Itálie, nevidí do Anglie, nevidí jinam, jo. Takže tady ho žene dopředu jenom to, co vidí u toho, že ten má na 5 let prostě 17 mega a jde všechno do prdele, všichni potřebují nižší platy a to, že takhle si nastavili peníze, tak teď je problém. Já jsem vždycky se rozčiloval, když mi někdo říkal, že si to ty hráči nezaslouží. Já říkal, co to meleš, co si za komunistu, já říkám, ty hráči si to zaslouží a navíc to, nebo zaslouží takhle. Já jsem říkal, ty hráči nebo ten klub díky tomu odvádí nejvíc peněz do rozpočtů a tobě chudákovi třeba ve Španělsku platí totální daně, 50% daně, takže mě rozčilovali názory lidí, že berou hodně. Já říkám, jestli si to ten klub umí uživit a umí to zaplatit, tak pak to jsou největší přispěvatelé do sociálního systému. Takže říkám, to nejsou jenom peníze, jo, Ronalda a Messiho, ale prostě díky tomu, že jsou takovýhle platy a ten klub získá peníze z Číny, z Indie, z celé Evropy, že je schopný zaplatit a jsou to největší přispěvovatelé i na ty chudí, tak co do prdele, tady mají nějaký lidi na to keci, ale teďkon říkám, jestli to někde podělali v Itálii i třeba v Barceloně a tak teď ať za to ty týmy pykají. Mm-hmm. Jestli si to neuměli spočítat. Jo, to i trošku už se dostávám Superligy. K tématu i ty Superligy, takže Coman si neuvědomuje, že prostě 10 mega, co bere teďkon, mu těžko někde jinde bude dávat někdo. No souhlasím. Jo. Teď chtějí prostě odejít z Liverpoolu, Vinlandu a další hráči a prostě nevím, co chce dělat Inter z Lukaku, že jo, pro ně to je obrovský břemeno, teď Inter Milan teď vyhrál ligu a jako první, co jim řekli za titul, jestli by se nezredukovali plat. Prostě dva svý platy, jestli by jim nevěnovali. A to před sezónou jsem slyšel tady prostě myšlenky, jak Inter Milan je nejlíp zajištěný klub a jak tam konečně jsou prachy. Hovno tam jsou prachy. Tohle to prostě... Interu to je hovno extrémně. No. Tady co se děje, že nemají prostě peníze ze vstupu. My jsme loni prvně měli nejnižší zisk asi za posledních 5 let a to jsme vyhráli Ligu mistrů. A to půlka sezóny do března byli fanoušci. Mm-hmm. Jo. Takže jako teď budou muset taky mít prostě ztrátu 50-60 mega. Jsem zvědavý, jak to vyjde. V Inter je to hlavně i způsobené tím, že mají čínských majitelů. Tam víme, že ta čínská, nazvíme to vláda, má tam nějaké opatření a podobně. Čiže tam je to aj týmto způsobené. Samozřejmě aj tými jakože majitelmi, že
ich biznisy akože idú do mínusov, tak logicky idú aj oni do mínusu, ale má tam ešte vplyv aj ako tá čínska vláda, ktorá im proste dáva nejaké nariadenia, že teraz nemôžu do toho futbalu investovať, lebo majú investovať do toho, čo dáva prácu a podobne, viete, ako v tej Číne. Je to akože dosť komplikovanejšie s tým Interom a s tou Čínou, skrz ten ich režim. Takže asi tak, ale sú v prdeli. Inak súhlasím s tou poznámkou Komana, že tí hráči si asi neuvedomujú, že nemôžeš pýtať 15 miliónov pred dvomi rokmi a pýtať 15 miliónov teraz. To absolútne nejde. Sané je koľko v Bayerne? Rok? Ale ten rok, rok a pol? Alebo koľko tam je vlastne? Teď to bude rok? No, teraz to... V lete. No, ale že je to akože strašne veľký rozdiel pýtať si peniaze teraz a pýtať si predtým, veď vieme, že proste... Tak oni ho podepisovali akoby, ale už za korony se dá říct, no. Ale netušili, že se to bude tak ťahať, že no, možná jo, to je jedno. Já si myslím, že možná ty platy ještě v Bayern, nemyslím si, že by to bylo tak horký, že by třeba nikomu nedali 10 milionů teď. To si myslím, že furt PSG třeba na to má, City taky, ale určitě to je úplně jiná situace než dřív. Jako Ale zadaš Komanovi, potom prídu ďalší hráči, ktorí budú prestupovať a už opäť sa dostaneme k tomu, že ten futbal je potom, dá sa povedať, že takto, že skazený, že agentom dáme 20 miliónov, pretože raz sme im dali 10, potom im dáme 12, potom im dáme 14 a tak sa to pomaličky nabaluje. Čiže asi takto. Čiže aj tí hráči by si mali uvedomiť, že aká je aktuálna situácia. V každom podcaste mám aj nejaké financie. Priznám sa, v tomto nemám financie, ale rozprávam o tom stále, že každý klub prakticky musí teraz tie eurá akože obracať, pretože dajme tomu len taký Manchester United, akože jedným zápasom stráti 7 miliónov. 7 miliónov. Bayern 5, myslím. No, jedným zápasom. To sú brutálne čísla. To si tí hráči, respektíve tí agenti asi neuvedomujú, že aj ten Koman musí sám vedieť, že ten plat mu nedajú inde. Proste kto mu dá takýto plat? Aký on požaduje? Těžko říct, jestli to je pravda, taky nemůžeme být na něj takhle toho. Samozřejmě. Nějaká zpráva z médií, ale určitě bude chtít vyšší plat, to samozřejmě. Dává to smysl z jeho strany jako, v podstatě. Jako... Určitě, tak teď bere nějakých, nevím, kolik může brát, 5, 6. Ne, on bere 10, samozřejmě on bere 8. 8, dobře. Takže já si myslím, že nakonec se dohodnou kolem 14, 13, 15, si myslím, že takhle to nakonec skončí, si myslím. No a to podle mě v téhle době prostě na to není prostor, aby dostával 13 nebo 14, jenomže mu končí smlouva 2023. No právě. Končí mu smlouva 2023 a někdo si může říct, že ušetří, třeba já to i hodně podseknu, 30 mega, že jo, nebo 40 za Komana, když mu bude končit od příštího roku smlouva a budou schopný mu dát, že jo, takovýhle peníze, nevím, ale prostě... My nemůžeme mu dávat 15. Jako. Já si myslím, že to Bayern udělá stejně. Nemyslím, že si nemůžeme. Myslím si, že je lepší dát mu 15, než hledat potom za jeho prodej, což bylo třeba 40-50 dalšího hráče, což je jaký zase vyšší risk. Tak 40-50 za Komana další rok už ani ne, protože bude mít iba ročnou zmluvu a tam logicky ty prestupové částky jdou dole. Samozřejmě otázka, jaká je bude forma Komana v další sezóně a podobně. Určitě, ale momentálně, pokud bychom mluvili o létě, tak cenovku 40-50 by určitě měl. V tomto letě? Samozrejme, ale v ďalšom, vieš, tam už je tá cena brutálne, tá cena ide brutálne nadol a ten klub si povie OK, tak ušetríme na prestupové časti. Tak počkáme další rok a veme ho zadarmo. No a môžeme mu priplatiť ten plat, vieš ako. Přesne tak, ale ja som mluvil o tom, že, nebo ja som mluvil, pokud bychom teď prodali Komana za 40 za 50, tak ja nevidím nikoho, kdo by ho mohl nahradiť, aspoň trochu za ty peníze. Nevím, kdo by, protože křídelníci, wingři, to sú snad nejdražší pozice. To není, to jsou úplně jako částky šílený za takovýhle hráče. Koman, 25 let, jako rychlej, dobrý s míčem, co jako víc chtít od křídelníka prostě. Mm-hmm. A v této sezóně nebyl až tak často zraněný samozřejmě, to třeba dodať. A dokonce už není tak slaněný ani. Zatím. Zatím. Každopádně, jak jsme ukončili toho Saného a šťastí už aj toho Komana, čo mě trošku tak jakože predbehli, tak mám taky, že další odrážku a to je konec Hanziho Flika, mám tu aj nějaké čísla. Hanzi zatiaľ odkaučoval 84 zápasov, ešte sa to teda navýši o nejaké 2 alebo 3, ak sa nemýlim. Vyhral 69 zápasov zatiaľ, 7 remíz, 8 prehier, 3 góly na zápas v priemere, to sú brutálne čísla. 2,55 bodu na zápas, ak sa nemýlim, tam sú 2 tituly v lige, áno, jeden v lige majstrov, nemecký pohár, MS klubov, super pohári. Odchádza ako absolútny víťaz. Štěpán, ako by si ty zhodnotil to jeho pôsobenie Flika? To asi nemá dceru. Říkat, že to bylo prostě famózní, uchvatný, něco parádního, prostě pecka.
Vojta? Jo. Já nemůžu o tom moc mluvit, protože bych se rozbrečel možná, protože já jsem to hodně prožíval, Hanziho odchod. Bylo to v médiích už díl, že se o tom spekuluje, já jsem si furt říkal, ne, to jenom oni chtějí vymyslet jako nějaký drama, protože se moc buildu jako nedařilo, jsem si říkal, že budu psát o tomhle. Nakonec se ukázalo, že to byla pravda, tak jsem to teda vzal hodně těžce a co na to říct, byl to dar z nebes, jak bych pojmenoval Hanzo Flicka, protože v tu dobu byl Bayern, my jsme kráčeli k, jako ukončení tady toho našeho, my jsme se nebavili určitě, dneska o 9 titule v řadě. Určitě, my jsme se bavili o tom, že jsme v tu dobu byli na 6. 5. místě a říkali jsme si tyhle, co se teď stane. Jediný, kdo nás držel nad vodou, byl Lewandowskiho góly, tím, kterým jsme vyhrávali ty zápasy, které jsme neprosrali těma hrubkama vzadu. Takže Hanzi Flick přišel jako, jak říkám, dar z nebes, nějak někdo ho sem poslal, aby nás zachránil prdel a vyhrál s náma 6 titulů za sebou, no. Takže já, to byl prostě pro mě trenér, který tady měl zůstat minimálně další 4 roky, no. Takže říkám, bylo to pro mě hodně smutný, že? Štěpán, ty jako dlhoročný fanoušek Bayernu, Flick tu byl fakt jakože velmi krátko, iba rok a pol, odišel, dá se povedať, že jako víťaz. A koho ty v také tej hierarchii tých úspešných manažerov Bayernu ako radíš? Kde ho radíš? Neviem, za Heinkesa, alebo kde ho tak radíš v tej takej hierarchii takých tých tvojich šampiónov, najlepších, najobľúbenejších manažerov? Lebo bol tu veľmi krátko, ale tá stopa je veľmi silná. Předtím byl nepřekonatelný. Já tam mám 3 trenéry. Už to začíná. Včera jste říkali, nebo včera vyšel ten podcast s Manchesterem City, kde vlastně nejlepší trenér jste brali, že je Guardiola, že jo, říkali jste tam něco o Mourinhovi a o Fergusonovi. A já jsem si říkal, že pro mě z těch starších, co už prostě mají něco odkoučováno, se třeba zapomene na to, že si vy nespomenete na Hitzfelda. A říkám si, Guardiola měl nejlepší tým na světě v Barceloně, pak to má v City, neomezený prostředky a Hitzfeld vyhrál Ligu mistrů s Dortmundem. A pak vyhrál Ligu mistrů s Bayernem. Tak si říkám, jako, kdo je lepší trenér? Někdo, kdo šéfuje těm klubům s neomezenýma prostředkama, anebo někdo, kdo prostě vyhraje s týmem, co nikdy nevyhrál Ligu mistrů s Dortmundem a pak najednou dostane na vysněný titul po 25 letech po čtvrtstoletí Bayern. Jo? Takže já nemůžu zapomenout ani na Otmara Hitzfelda, určitě, protože to pro mě byly ty nejromantičtější roky fandění Bayernu, kdy se ještě fandilo. Jo, to ještě udělám tady takový oslý můstek k tomu, o čem jste se bavili, o té Anglii a o Německu. Mě by nebavilo chodit v Anglii na fotbal. Jo, já mám rád, když se okolo ještě fandí, když to trošku vře a jsem smutný z toho, jak to v Bayernu upadá. Jo, já jdu do druhého prstence nad kotel, a pomalu, když tam něco zakřičím, tak musím stát jenom v prvním řadě nad kotlem, ale ty lidi už na vás koukají, jako co tam křičíte, jo. Takže já beru tu éru na olympijském stadionu z Hitzfelda, kdy se prostě řvalo a na fotbal prostě chodili trošku magoři, jo. Jako tu nejkrásnější éru, potom Jupp Heynckes, to prostě z Reálem Madrid, jo, taky tituly a Ligu mistrů vyhrál ještě z Reálem Madrid Jupp Heynckes. Myslím, že jo, ne? Podle mě ani, já myslím, že ne, taky ne. No, mě by zajímalo, s kým vyhrál Real Madrid to finále s Juventusem, jak vyhráli 1-0 v 98. Já už to googlím, ale... Nebyl tam náhodou Jupp Heynckes? Protože pak tam byl Vincent Del Bosque. A takže, abych se konečně dostal k odpovědi na tvoji otázku. Vyhrál to s Madridem 97-8. Máš to, no. Máš pravdu. Kronika. No. Jo, takže jako nemůžu nikoho vypíchnout. Teď by se člověku nabízel ten Flick, že to bylo takhle za sezónu, ale jak přišel ten Heinkes v finále, mistr Wembley, Robben a tak, bylo to krásný a pro mě to bylo jakoby odchod na úkor Guardioli, takže já jsem to ještě tak litoval, protože mě už, když jsem se to dozvěděl v půlce sezóny, že přijde Guardiola, tak jsem z toho byl nešťastný a to nikdo nevěděl, že to ten Heinkes vyhraje. Jo, a já jsem prostě byl v háji, pak se nám vrátil zpátky, bohužel zase to bylo to jedno z těch smolných vypadnutí s Reálem pod Heinkesem. A teďkon Hanzi Flick, takže já tam mám, dokonce přidávám dalšího, na který vás nenapad, a to je, že přidávám do té trojky Švýcara. Je hodně lidí si myslí, že to je Němec, tak je to Švýcar. A to je Otmar Hitzfeld. Jo?
Takže radíš ho, radíš ho velmi vysoko tím pádem. Úplně, jo, jo, jasně, vřadím ho prostě na to nejlepší, co jsem zažil a vždycky tam, tam zůstane tato trojka, Hitzfeld, Heinkes a právě, že Hansi Flick, no. Uh-huh. A jaké byly také, Štěpán, tvoje pocity po tom, že, keď jste to zvedl, že Flick končí? Protože Vojta rozprával, že byl jakože velmi smutný, že to tak jakože znášel velmi zle, ty se jako na to pozeral? Já jsem hodně viděl, jako jak se nadávalo, že za to může Salihamidžić a takhle a já jsem zase na to, bych řekl, koukal z trošku jiný úhlu pohledu a to z toho Hansiho Flicka. Že jestli byl v Bayernu už tolik let a vyhrál Ligu mistrů, vyhrál tam všechno a teď má možnost trénovat ještě v nejlepších letech prostě německou reprezentaci, kdy za rok může vyhrát mistrovství světa. Tak jako kdo ví, co za pět let bude s tím týmem, co na té reprezentační úrovni má parádní hráče, sice to neumí teď už pod lévem dát do výkonu, tak on má prostě ideální možnost být nesmrtelný a vyhrát, bohužel ve našich očích fanouška, pro nás je nejvíc vyhrát Ligu mistrů. Ale dovedu si představit, že pro Němce je víc, pro i lidi, že, co tě budou milovat, je vyhrát mistrovství světa jako trenér. Jo, takže já se na to koukám z tohohle pohledu, že jestli on má tuto tu příležitost a měl tam nějaký tyhle ty tlaky, že tam může jít a že ta situace se nemusí opakovat. Jo. To je dost pomíjivý ten úspěch v Bayernu. Jo. Ono se nemusí přivést jedna sezóna, teď se tam někdo chytne. Lev tam byl kolik? 11 let trenér? Od 2008. alebo 6. Možná. Já si myslím, že byl asistent chvilku, takže bych řekl, jak hlavním byl, tak o to 2008. No, no tak on si může říct, Flick, tak kolik mi bude za 12 let, když tam najednou někdo chytne šňůru a já tady mám teď na stole možnost vyhrát mistrovství světa jako trenér. Já bych vyhrál mistrovství světa v Brazílii jako asistent, pak bych s Bayernem vyhrál všechno a najednou ještě můžu být prostě mistr světa jako trenér v německé reprezentaci. Takže jako... jako byl jsem, bylo mi to hrozně líto, ale říkal jsem si jasně, jako chápu to, jako chápu to a čekal jsem teda, koho uděláme, jestli to bude Allegri, mě taky napadal, když to hodně fanoušků kvůli tomu, že prostě nehraje hezký fotbal a tak, jo, se nelíbilo mě, mě to jakoby, říkám, my jsme dopředu skvělí, máme tam neuvěřitelný hráče a on by zase udělal trošku, Flick to dozadu neměl, on prostě hrál živelně dopředu, jo? Jak jsme se už o tom bavili, kdybychom dostali 3 góly, ale 7 bychom jich byli schopni dát, kdyby se všechno zadařilo, nebo kdybychom měli průměrný proměňování šancí. Takže, ale kdyby zase dokázal tenhle ten extrémní tým dozadu prostě udělat skvělý dozadu a s Nagelsmannem, když jsem s ním měl ještě před rokem možná fakt problém, že je moc mladý, tak prostě po těch úspěších s Lipskem, kdy ve finále on on to City na ten zápas nikdo z nás pořádně nekoukal, jo? Ne, on vlastně vypadl s Liverpoolem. On vypadl s Liverpoolem. Ano. Ale on v tom prvním zápase Liverpool dali prostě jednu šanci a Lipsko tam spálilo 5 tutovek. To mi řekl fanoušek Liverpool, já to neviděl. On mi jenom říkal, že jsme prostě furt v prdeli. Já říkám, tak vy postupujete dál, to je dobrý s Lipskem, já jsem si myslel, že vás potrápí. A on říkal, ty vole, to jsi neviděl ten zápas, když to Lipsko prostě nás mělo sejmout. Jo. Takže prostě teď už jakoby tím, že tam jde on, tak se, jako jsem, nějak mě to uspokojilo, že vlastně bude tam zkoušet i ty tři obránce, že to zase třeba něco nový. Prostě jsem nějak s tím smířený a přeju Flickovi hodně štěstí v té německé reprezentaci. No. Prostě asi by si to horšie prežíval, keby tam přišel tvoj taký jakože neoblúbenec, povím to. Ako byl například ten Guardiola, který nahrál. No jasně, ale... to tenkrát mi přesně vadilo, že úplně naruší ten německý styl a zase budu lidem říkat, on se hodí si ty k pracháčům, co mají neomezený prostředky, který vůbec neměli být v tom finále, protože měli mít na 2 roky flaster. Ty svině. No, to neví, jak oni falšovali příjmy z reklamy, no, aby se vyhli finanční fair play. Prostě měli být ceklí za to, jo? Že si tamhle dělají prostě tam cestičky k tomu, jak skrývají nebo jak navyšují příjmy, aby to mohlo být. To je prostě porušování pravidel a vůbec tam neměli být, ale přesto bych byl radši, kdybych s nima mohl hrát a mohl bych jim to ještě s úrokama ukázat na tom hřišti. Bohužel to se prostě nestalo a to mě prostě dostalo do takový, bych řekl, skepse, nebo já nevím, prostě jsem teď měsíc úplně z toho nešťastnej, no. Vojta, o tom odchode Hansiho Flicka se jakože našpekulovalo veľa, sú také akože, je tých veľa tých novinárskych akože dôvodov. Jedni hovoria o tom, že je to fakt iba kvôli tomu, že chce
trénovať reprezentáciu, potom sa rozpráva o tom, že chce mať väčšie slovo pri tých prestupoch, potom, že nebol spokojný s tým, aký je tým, že mal tam akože nejaké rozbroje so Salihamidžičom. Nejaký taký tvoj pohľad, lebo viem, že vy si tam toho pridávali akože veľmi veľa na tú vašu stránku facebookovú. Ja som tak čítal, tak keby si tam tak vedel nejako zosumarizovať, že čo všetko sa akože nejako povedalo, aké tam sú možno tie vzťahy. Samozrejme, budú to asi nejaké špekulácie, iba pravdu sa dozvieme možno niekedy od Flika, možno v nejakej knihe, v nejakom rozhovore alebo niekde. Ale že aká je tá situácia v tých štruktúrách, aký je tam tým pohľad tých médií na ten pravý dôvod, prečo Flik odchádza? Jak už som predtým říkal, napsalo sa toho fakt hrozne moc, presne jak říkal ty, bylo tam milión spekulací. Ten hlavní problém, který asi, jak se říká u nás v Česku, na každém šprochu pravdy trochu, byl mezi teda Flikem a Salihamidžičem, a to přiznal i Flik několikrát nepřímo nebo i přímo vlastně v tiskovkách, kdy řekl, že jo, měli jsme nějaký konflikt, a hlavně to bylo o tom, že Flik teda nebyl spokojený například s posilama, který přišel v létě. On otevřeně řekl, že jo, ten náš tým, který byl minulý rok, byl lepší, kvalitně než tenhle. Mám tu napísaný ten citát, čiže jakože fakt to povedal, je to pravda? Ano, což je objektivní pravda, kterou asi nemůže nikdo úplně jako vyvrátit, protože nahradit Coutinha, Tiaga a Perišiče Rokou, Kostou a Čupem není prostě adekvátní náhrada. Na druhou stranu jsem zase četl nedávno nějaký rozhovor s Hansi Flikem, který řekl, že se pro to ukončení rozhodl už ještě předtím, než Jogilev podal vlastně žádost o to odstoupit, nebo mě tím než rezignoval zde z německého vlastně svazu, což si myslím, tomu se mi úplně nechce věřit, protože možná to tak bylo, ale myslím si, že už v tu dobu on měl informace, že třeba se to chystá udělat, takže myslím si, že ten hlavní důvod opravdu bude asi ta německá reprezentace, než to, že by si nerozuměl s Bayernem, protože já si upřímně vůbec nedokážu představit, a to by pro mě bylo ještě horší, než to, že do německé reprezentace, pokud by teď oznámil, že například do Barcelony. Tak to já bych byl z toho jako totálně. Pokud by se tohle stalo, tak to bych snášel mnohem hůř. Pořád budu uvnitř věřit tomu, že teda, ačkoliv tam byly konflikty, tak ten hlavní důvod, proč odešel, bylo teda ta německá reprezentace, kterou Štěpán vysvětlil dobře, ty jeho pohnutky, proč to asi udělal, a dává to smysl, asi to pro něj znamená mnohem víc, protože na jednu stranu ano, on bude tam mít vlastně, on bude trénovat skoro Bayern, dá se říct, protože Bayern tvoří 70% německé reprezentace, takže Kimmicha, Millera, jeho miláčka, který ho tam vlastně znovu oživí, protože Leho přivede zpátky, ale Gorecka, stopeři, Zíle, Neuer, ten samozřejmě Ter Stegen má smůlu, zase si nezachytá, protože jakmile tam bude Flick, tak bude samozřejmě Neuer. Sané, Gnabry. A tak dále, Sané, Gnabry, takže na druhou stranu jsem rád, že aspoň i z těch pozicí těch hráčů vlastně nestratí ten kontakt s tím trenérem, protože jak už jsem zmínil, tak toho trenéra jsem měl fakt opravdu rád. Tam šlo vidět, že na těch trénincích prostě vždycky, když odešel hrát střídat, tak vždycky se obejmu s trenérem, a bylo to takový. Fakt tam bylo vidět, že ten hráč má blízko, že byl v té kabině jako velmi důležitá osoba. Takže určitě s tím Salihamidžičem tam byly tam problémy i dřív s jinýma trenérama. Ale Salihamidžič si myslím, že dostává možná trošku větší bídu, než by si zasloužil. Ačkoliv ta jeho práce, kterou provádí, tak taky občas bývá jako minulý přestupový období, začalo výborně, Sané a Kouassi zdarma, a pak to skončilo úplně fiaskem, když přišel samozřejmě Čupo, Sár a teda Roka, nedá se říct fiasko, ale prostě to hostování hlavně toho Kosty a Sárovo příchod byl prostě tragický úplně v poslední den. Na druhou stranu měli i své světlejší momenty, jo, což byl třeba příchod Kouassiho zdarma, nebo některý talenty, který mladý. Nechci říct, že třeba Sané byl úspěch, protože to si myslím, že měl předjedaný. Ani Upamecano asi nebyl takový jeho úspěch, protože to je jenom zaplatit výkupní klauzuly. Nemyslím si, že je úplně tak jako práce toho sportovního ředitele nějak obrovská. Možno přesvědčit toho hráče. Možná přesvědčit hráče, ano, ale ten hejt na jeho osobu byl fakt jako obrovský. A i já jsem teda v tu chvíli, když jsem se to dozvěděl, tak jsem teda si fakt jako říkal, protože tam byl takový ten narrativ toho, že buď Flick, anebo Salihamidžič. Tak je to tvořili média. Prostě řekli si, tak teď má vedení Bayernu dvě možnosti. Buď prostě se zastojí za Flickem, anebo vyhodí Salihamidžiče. A teď tam byly takový dva tábory. Karl-Heinz Rummenigge, což je vlastně šéf Bayernu, který bude končit teď, tak ten bude končit v roce 2021 na konci, tak ten byl právě hlavním zastáncem Flicka. Na druhé straně Uli Hennes, který sice už není oficiálně členem Bayernu, ale to byl hlavní vlastně je to člen představenstva, myslím, že ještě je, to si nejsem jistý, byl to bývalý prezident, tak ten byl právě hlavní zastánce Salihamidžiče, Herbert Heiner byl takový něco mezi a Oliver Kahn, ten byl taky takový, že se úplně nevyjádřil, no. Takže
tohle média teda dávala hodně, že tam bude tenhle rozkol, ale nakonec se ukázalo, že Hansi Flick teda sám vlastně podal tu žádost o ukončení smlouvy a neumím si představit, že by Bayern si řekl jako ne, nepůjdeš, protože za to, co udělal, že by mu jako nedovolili odejít, to si myslím, že by si nezasloužil. Takže abych to shrnul, tak věřím, že to všechno, co udělal, bylo hlavně kvůli tomu, aby šel do té německé reprezentace. Mm-hmm. Ještě možno, aby si tak některým fanoušikům ozřejmil tu pozici Salihamidžića. Hasan Salihamidžić je sportovní ředitel, což je vlastně postava, která stojí za vlastně šéf celkového týmu, dá se říct, spravuje přestupy, řeší, kdo se prodá, kdo se neprodá, kdo bude vlastně. Mluví, ale což byl problém s Flickem, ještě si můžu zmínit podle médií, tak třeba hodně mluvil i do toho, že například Lucas Hernandez, jeden z přestupů Salihamidžiće, když za něho vykoupil 80. jeden z nejdražších přestupů Bayernu, to byl možná nejdražší. Nejdražší, určitě. Určitě 80 milionů. Tak ten třeba moc nehrál pod Flickem, protože zase ta sezona byla dlouhá a já si myslím, že je složitý dávat najednou hráče, který byl předtím zraněný, moc nehrál, tak ten ho pouštět do sestavy, když ta obrana nějak fungovala předtím. Takže tady byl zase jeden prý z těch důvodů, proč si oni nerozuměli, že právě Salihamidžić mu hodně kecal do práce, do toho, koho má hrát, koho nemá. Dalším z těch třeba jedním z těch problémů byl Alexander Nýbl, u kterého Salihamidžić říkal, pouštěj ho do brány Flickovi a Flick říkal, ne, Neuer je jednička, prostě nech si do toho kecat. Takže mě otázku, jak to bude s Nagelsmannem, protože už jsem četl v médiích, že Nagelsmann předem nějak, nevím, jak přesně se to stalo, ale že už jako deklaroval, který posty chce posílit, tomu se asi dostaneme, takže uvidíme, jak moc do toho bude Salihamidžić tentokrát zasahovat, snad to nevytvoří zase nějaký spor tam uvnitř. Štěpán, ty nějaký názor na Salihamidžiće máš, nějaký konkrétní, alebo prekáže ti tam jako postava, alebo velmi se do toho nějak nemontuješ? Já myslím, že on je takový nesympatický vzezření, že tě může hodně lidi jako čílit. Ale je to jakoby, je to nadřízený Flicka, to si málo lidí furt jako uvědomuje, jo? Když vezmu tu hierarchii, tak on je jeho nadřízený. Je to pravda. A já si myslím, že on jenom odráží ty útoky nebo ty věci toho trenéra, že chce posilit, ale on není, že si to vymýšlí, on to má daný ze zhora. On je tam ten, co říká ty nepříjemné věci, jo? Že prostě na to Bayern nemá a na to, co všechno Bayern koupil, tak on tam drží. Je to prostě ten člověk, který vypadá, že drží, že sedí na těch penězích, ale není to on, on jenom je ten, kdo pracuje s tím, co může. Zprostředkovatel. No, zprostředkovatel. Má de facto v tomhle takovou nezávidění hodnou roli, ještě s takovým ksichtem. A on jako bohužel by měl být někde schovaný a jestli ještě do něčeho mele, tak to může být to, co je jako špatně, jo. Že on by mohl být tam někde trošku v pozadí. Jo, a nemusel by furt, že něco v autobuse a tak, přesně jak řekne, na každém šprochu pravdy trochu, tak si myslím, že pak to toho člověka jako trošku provokuje, no, že by mohl být trošku víc v ústraní, jo, s tím, že prostě kohoutky jsou utažený, uvolnit nejdou, ale zase si dovedu představit, že když je on nadřízený a stará se o peníze a o to, že Bayern někoho dobře koupil, toho Nýbela, tak já zase chápu po té sportovní stránce a vizi toho klubu, že on je tlačený k tomu, hele ty vole, musí chvilku trošku hrát a on to musí to nepříjemný říct tomu trenérovi, který zase chce jenom úspěch, body, že jo, vyhrávat zápasy. Takže oni tyhle ty konflikty tam prostě vždycky budou, sportovní a finanční, že jo. No, jo, takže já jakoby to dovedu pochopit i to jednání tohodle z toho nesympatického Salihamidžiće, ale na rozdíl od mladších fanoušků, který ho nemají rádi, vím, co předváděl na lajně s Karlušem a tak a jak de facto byl parádní, byl to jeden z, jako ze základních kamenů vítězství v roce 2001, kdy jsme to teda vyhráli konečně nad Valencií a předtím on i hodně tahal ten rok 2000, kdy jsme dvakrát porazili Real Madrid 4-1, 4-2, ještě prostě s Ciklerem, s Jankrem a tak on tam prostě řádil na lajně, jo. Takže já ještě na něj mám takovýhle jakoby pozitivní trošku jakoby vzpomínky, jo. Ale spíš si myslím, že on je prostě ten nepříjemný člověk, co musí zprostředkovávat ty věci, že to koupit nejde. My nevíme přesně, jak to bylo se Sarem, ale četl jsem někde, že Sara, že to byl přímo Flicka, jo, že to byl hráč, který ho si vyhlínul. Ale mohlo to být, že dostal 3 slabý hráče, že jo, a on si teda z těch 3 slabých vybral toho Sara. Toho jedného. No, přesně, no, takže jako to se přesně, no, přesně nedozvíme,
jak to bylo, ale i tohle z toho dovedu pochopit, jenom si myslím, že on s takovým tím úsměvem úplně jak smolí ty lidi, když si ještě jako slyšej, že je to prostě mezi Flikem a Salihamidžičem, tak jako nezávidím mu to. No. Jasné, že se postavia akože tí ľudia za toho Flika, protože on je tvárou toho úspechu, dá se povedať. Takže je jasné, že sa postavia proti Salihamidžičovi. Tam je to pre mňa tutovka. Čiže, ako povedal Štepán, že dosť ako taká nevďačná práca. No a ešte, ak vyjdu médiá s tým, že je tam nejaký konflikt, tak akože je to jasné. Kľudne, Vojta, poď. Promiň. Já jsem chtěl říct, je to nevděčná práce. Na druhou stranu je to i práce, která třeba má svý, jako znám třeba z Chelsea, ta výborná slečna, která se jmenuje paní. Tak ta třeba má obdiv jako obrovský, si myslím, jako ohledně fanoušků, třeba i Chelsea. Tam si myslím, že ta jako odvádí výbornou práci, týče jako prodlužování smluv, vyjednávání kontraktů, prodeje hráčů. Tam si myslím, že třeba má jako, jako obdiv třeba jako od fanoušků třeba. Takováhle jako žena. Protože nemyslím si, že by to bylo jenom jako spiknutí proti Salihamidžičovi takhle, že bychom mu jenom jako křivdili, protože já si myslím, že opravdu ta jeho práce, ačkoliv by mohla být o dost horší, že neříkám, že odvádí jako nejhorší práci, tak by mohl odvádět podle mě o dost lepší práci, si myslím. Zaujímavý názor. Samozřejmě i paní Marina mala nějaké prešlapy v Chelsea. Určitě tam něco najdeme, i fanoušci a Chelsea by určitě něco našli. Štěpán, ty souhlasíš s tou myšlenkou, kterou vyslovil Flick, že tento tým je slabší jako ten v minulém roku? Alebo je to také trošku také možno, nechcem povedať, že vyhováranie zo strany Flika, ale... Ako... Ne, ne, ja si myslím tu první myšlenku, co říkal předtím Vojta, i když to bude znít ako výmluvy, že sme proste nepostoupili jenom kvôli, že sme byli zranení a nejinak, že ten tým byl stejne silný jako loni, jo. Tam, kde proste jde, je tam Sané místo toho, kdyby Sané předváděl to, co předváděl v nejlepších letech, tak by proste toho Perišiče by tam prostě dal víc gólu, jo, víc by serval do střel, ještě by měl víc asistencí, takže já si myslím, že ta výměna do Barcelony se vracel Coutinho. Z Liverpoolu, Coutinho, tak ten taky loni, jako když nastoupil, pak se teda dal gól tý Barceloně, ale jinak to byla docela slabota, jo, tam prostě byl dobrý. Tam zase byl Musiala místo, přesně, mě se dá říct, že to nastoupil. Myslím, že Musialu mohli víc využívat. Jo, já když jsem ho viděl... Taky si myslím, že v té PSG mohl nastoupit. Takže se divím, proč prostě Musiala dal první gol prostě v lize mistrů a přišel mi fantastický. Takže tam si myslím, že jsem čekal s tou sestavou, že by třeba mohl ten Musiala nastoupit, takže ještě když vezmu jeho prvek místo... Ne, zase Coutinho jsem zapomněl po druhý. Takže asi i v Barceloně na něj chtějí zapomínat, aby mi nemuseli platit Liverpoolu, že jo, další peníze. Tam mu zlomili schválně koleno, aby mu museli platit Liverpool. Přesně. Takže jako bych řekl, že jsme neměli slabší tým než loni. Vojta, ty si myslíš, jenom souhlasíš, alebo nesouhlasíš? Se nesešly ty zranění, no. Prostě se sešly prostě do jednoho základní sestavu jsme určitě neměli slabší. Lavičku jsme podle mě objektivně měli slabší, si myslím. Protože Mark Roka třeba, to byl jako náhrada Tiaga, tak to se nedá vůbec srovnat, podle mě. Mark Roka, i když říkám, že ten přestup není špatný, tak furt ten hráč se jako nenašel, dá se říct. Pravýho beka, tam jsme neměli jako náhradu vůbec, že jo. Kimmich tam mohl hrát sice, ale pak zase říkám, ve středu by se musel zase hrát, nevím, s Alabou nebo s kým. Takže ta lavička byla prostě slabší a to bylo fatální. My jsme neměli lavičku lepší. Minulý rok jsme měli lepší lavičku. Základní sestava byla letos možná i lepší, líp fungovala možná. Pokud nebereme obranu, tak v útoku jsme byli ještě ale v obraně jakože o dost horší. Ale v obraně jsme samozřejmě hořili víc, ale hraje se, kdo dá víc gólů, takže to by mi bylo jedno, ale ta lavička, neměli jsme to prostě kým doplnit. Tím se dostáváme možná takým tím zhodnotením, už jsme trošku zhodnotili toho Saného, ale tak nějaké ostatné jména, dajme tomu, já nevím, ten Douglas Costa, to byl taky jakože borec, který mal vyplniť tú medzeru za Perišičom, dá sa povedať, že proste tiež hráč na hosťovanie a tak. Ako sa mu to podarilo, Vojta? Viem, že sa mu to nepodarilo, ale... Podařilo sa mu to, no, z jeho pohledu, tohle sa mu nepodařilo, za rok dostal 12 mega a hrál snad 5 zápasů, dal 3 góly, pak sa na půl roku zranil a teď už si koupil dům niekde v Portugalsku nebo kde, myslím, a bude hrát za Grêmio, som četl, takže jako ten už není vôbec s Bayernem ani v kontaktu, ten odletěl. A pro něj asi dobrý rok, nevím, za mě tragédie, kdyby tam byl Perišič, tak je to mnohokrát lepší, nejvíc mě teda serou ty prachy, protože 12 milionů není úplně málo za takového hráče, protože zase bylo to nouze, bylo to úplně v poslední den
A je to hráč, který samozřejmě v Bayernu už hrál, je starší, takže zase je známější, je to z Juventusu, takže to je docela velký jméno. Takže 12 milionů asi odpovídá ten plat. Nic moc, nic netředved, takže tohle bylo jako až na ještě horší než Buna Sár. A on mal být právě tým hráčem, který tam mal být z té lavičky jako nějaká možnost, ale vlastně to nenaplnil. Přesně tak. Absolutně. Ne. Musiala třeba hrál místo něj, že jo, protože ten byl zraněný furt, tak tam byl Musiala na to křídlo a byl mnohokrát lepší. Co týká nějakých dalších těch hráčů, kterých tu ještě máme, Choupo-Moting, tak tam jsme už jakože trošku o něm rozprávali, ale opět Vojta, můžeš ty, potom půjdeš Štěpán, jako by si tak toho Choupa zhodnotil, respektive toho Buna Sára, tam asi tak... nějaký ještě velmi hodnotit. Choupo-Moting, to bude asi jedno z nejlepších pozitiv podle mě tohohle roku, protože ten dostal úplně největší hate, úplně, ale snad ode všech, od tebe určitě, Vilko, ode všech, to byl prostě výsměch, všichni si říkali, Choupo do Bayernu, no to je prostě... My jsme se směli z jeho agenta, že ty na agenty genius. No samozřejmě, ale to byl prostě mím, to byl prostě všeobecný mím, to si prostě všichni říkali, jak je to asi... možný, to si ze mě dělala prdel úplně každý, kdo nesledoval fotbal. A já jsem si říkal, a já jsem byl takový, že dejte mu šanci, já nevím, jsem si říkal, vůbec jsem ho nesledoval, věděl jsem, že si z něho dělali lidi prdel, že v PSG taky nic nehrál, ale říkal jsem třeba něco, no a podívejte se na to, teď je to prostě hráč, který je jeden z nejulíbenějších v kabině, Salihamidžić a ostatní o něm prohlašují, že to je výborný element do kabiny, že umí mluvit snad třema jazykama, takže je výborný dost milování na party, jako party. Nevím, či můžu velmi jakože robit party samozřejmě... v této covid. Ne, nemyslím party, já myslím ta parta, že stmeluje, okay. Že jako je dobrý, že víš co, že si rozumí s každým, rozumí si s každým a tohle sice je prvek, který samozřejmě ve hřišti nepoznáme, ale i na tom hřišti ukázal své kvality tím, že dal dva góly Paříži, takže tu prodloužení smlouvy, který nejspíš přijde, si za mě zaslouží. A Buna Sár, jestli ještě se k němu vyjádřit, tak to je prostě, toho mi je líto upřímně, protože ten, o tom jsem se vyjádřil už na stránce, tam byly nepříjemné věci jako od fanoušků, nejenom jako českých, ale zahraničních, četl jsem tam jako výhrušky smrti, to je prostě úplně absurdní. Ten hráč samozřejmě nehrál dobře, asi si myslím, že na Bayern prostě nemá. Možná, jestli zůstane tak třeba pod Nagelsmannem, pokud bude hrát toho pravýho wingbacka, tak třeba ty povinnosti defenzivní nebude muset tak plnit, protože on v té ofenzivě nebyl tak hrozný, ale ta defenziva tam bylo vidět, že jako vůbec nestíhá. Takže možná ještě zůstane, já si myslím, že spíš třeba tam se už normálně reálně mluví o tom, že by se ho Marseille vzala zpátky, buď na hostování, nebo na normální odkup, takže to asi se dá. Na druhou stranu, nový manažer často bývá takým, jakože nová šance. Vidíme to například v Chelsea, že odpísaný bylo množstvo hráčů, Jorginho, Rudiger, možno a Christensen a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, Marcos Alonso. Zrazu přišel nový manažer a tyto hráči tam hrají jakože prvé husle. Christensen, Rudiger, Marcos Alonso a hrají, nie všetci OK, ale Rudiger, Christensen hrají fantasticky, hej? Takže může to být klidně i případ Buna Sára, nevím, uvidíme. Možná tam bude ještě důležitý taky zmínit, že teď už, podle mě, jestli to nepřijde teď, tak už nikdy, ten pravý back, tohle je to na to přestupový období, takže tam bude další hráč na tu pozici, pokud to budeme Pavarda, který se nejspíš, uvidíme, jestli to teda bude hrát Nagelsmann, jak to hrál Flick, nebo jestli to pojede s těma svýma třema stoperama a s wingbackama, uvidíme, tak tam určitě bude muset přijít pravý back, takže tam uvidíme, no, jestli Sár zůstane. Takže to ještě taky je. My už toho pravého beka tu řešíme snad rok a půl alebo dva. Podle mě už 10 let to tady řeší. My toho pravého beka řešíme nonstop. Nikto nechodí, Bayern je stále vynikajúce mužstvo, aj napriek tomu, že toho pravého beka nemajú. Štěpán, ty také nějaký názor Saného jsme riešili, ten Douglas Košta, Choupo-Moting a možno Buna Sára, Mark Roka. Ako vnímaš ty ich príchody, respektíve ich výkony, respektíve nevýkony, dá sa povedať? Kosta, to je strašná bota, to je úplně rána vedle. I tím, jak se s ním loučili, de facto nemilé, jo. Od tenkrát tam bylo prezidenta nepříjemný slova na něj, že prostě a teď jsme ho vzali zpátky od Uli Hennese, takže to se vůbec nepovedlo. A k tomu Choupovi to bych se mu jako měl omluvit, protože mě pak už před tím zápasem, když jsme šli do Ligy mistrů, začínal jsem to víc hltat, tak už jsem mu přišel na chuť a de facto jsem posílal ten památný gól, co vlastně vykop z brány, kdy tam doráže, kdyby tam nebyl, tak by to padlo, kopnul to do té tyče a šlo to ven, takže jsem to hanlivě posílal svým kamarádům, komu koho vlastně Bayern koupil, že to absolutně nechápu, takže se musím za to všechno omluvit, protože mi to připomíná něco jako prvek Pavel Horvát, jo, protože já jsem z Teplic a ten de facto tady udělal tenkrát
éru, kdy jsme vlastně hráli s Feyenoordem, se Celticem a byla to prostě z toho týmu šla strašná pohoda a on byl navíc ještě jako nejdůležitější hráč sestavy, že jo, ale tady v Teplicích se s ním neuměli si ho vážit, pořvávali na něj, to tady je prostě v tomhle kraji jakoby typický. Potom šel do Sparty, kde se s tím taky prostě hanlivě rozloučili, že jo, on si tam možná tam hajloval na ně dokonce zbytečně, si chtěl ještě touhle způsobem zalíbit a pak odešel taky, ho vyhnali de facto do Plzně. Ale chci spíš říct, že to je takovej vtipálek, co smelí kabinu, je kolem něho sranda a to ten tým potřebuje a to jsem si pak uvědomil. U těch všech ohlasů, u toho Choupo-Motinga i vlastně ty hráči, když se kolem něho fotějí a to z toho tak jako cítíš, jo. Že jsem to pak celý pochopil, ale furt jsem si říkal, jestli to bude prostě dostatečná náhrada, jestli ten Cirkcí, co to loni ty nějaký zápasy nás spasil, tak jestli tohle zvládne i to Choupo-Moting, no tak říkám, jako kdyby stačilo málo, aby Sané tam rozhodl tou poslední střelou v té odvetě a vlastně by to šlo za Choupo-Motingem, že byl dostatečná i posila na to, aby se postoupilo. Jo? Fakt pak stačí strašně málo. Jedna akce rozhoduje o tom, že Manchester City je nejlepší tým na světě a na Bayern se zapomene. Jo? Jedna akce, která mohla v 92. minutě prostě úplně historii změnit. Že jo? Vítěze roku 2022, že by to nebyla Chelsea, ale byl by to Bayern Mnichov. Jo? Takže tak. Mm-hmm. Inak ešte nedá mi sa nezavrtať do tých odchodov. To, že vlastne odišiel Perišić, ste už povedali, že vás mrzí, tam už to nemusíme nejako špeciálne riešiť. Kutiňa tiež nejako, ale Štepán, ty si akože nebol veľkým fanúšikom Tiaga, povedzme to nejako takto. Ľutuješ spätne, že odišiel? Ne. Ty zranení, co tam, co zase proste laboroval, tak jako my díky tomu, že ten Kimmich hrál ve středu s Gereckou, a Gerecka se pak jenom zranil na to, tak oni, jako, jak by tam hráli, to by fakt, tam už nebylo místo, aby tam byli všichni ty tenci tři hráči. Jo? A já myslím, že by se ty jako zase zranil, já musím vděčnej za to, že loni tu loňskou sezónu na finále prostě na ten turnej nechyběl a že si tam prostě to odehrál, že v tu nejlepší období konečně po 4 letech byl v ten nejlepší čas na pravém místě. Ale prostě jsem si říkal, že tenhle hráč, když odejde, že by nejspíš u nás byl zase zraněný. Jo, tak on měl taky covid, že jo, to bylo nepříjemný, pak ho tam strašně sejmuli s Evertonem, jo, to byl prostě hnusný faul, to by jako asi vydržela málo která noha. Souhlasím. Jo, takže jako nevím, ale prostě já jsem k němu tak jako nevzhlížel, jako vy, že to je nejlepší prostě záložník na světě a tak, to prostě prostě ještě on čel teda. Ten čel toho nechal jít zadarmo, nebo stál 30 mega, jak to? 30 mega, no tak to je úplná prostě paráda, jo. Když si vezmeme, že na stejný peníze máme na dalších 6 let Upamecana, tak prostě nemůžeš furt jenom brát, jo. Nemůžeš jenom furt brát, já se ještě vracím k tomu vašemu pravému záložníkovi. Vy si to představujete, jak Hurvaj z válku, jak malý dítě. My bychom tamhle měli mít Kancela, všude nejlepšího hráče, ale právě to ne, proto to ne, na tom nejsme finančně, my se teď propadneme, já vám říkám, že když bude ztráta 80 mega, tak se vůbec nebudu divit, vole. Loni to bylo na nule, předtím to bylo plus 30 a teď si říkáte, že na zápas je 5 mega ztráta a my nemáme 40 zápasů, tak to mi vychází na 200 mega. Tak jestli tam ještě někdo nepropočítává nějaký náklady, že třeba někdo počítal jenom příjmy 5 mega, že ve finále to je třeba jenom 3 čistýho zisku za ten zápas. Protože náklady tak pak. No, tak pak stejně jsme tam prostě na 60 milionech a nepostoupili jsme do finále. My prostě nemůžeme, to děti by mohly chtít, já chci tamto, mami, já chci tamhle na pískovišti bábovičku, prostě to nejde, my máme jako s tím, co máme, co by za to jiný týmy dali, ještě takhle mladý hráče Musiala, mladý Upamecano, mladý Sané, ty vole, nemůžeme chtít všechno, tak máme prostě pravýho beka trošku slabšího, no. Trenéra za 30 milionů. No. máme... Zase jakoby teď musím říct, že určitě nejsem jeden z těch, co by říkal, že chci Cancela, chci Hakimiho, že jo. Nejlepší asi na tu pozici toho wingbacka, to by bylo úplně ideální, jenomže to je úplně jako nereálný. Ale já se tady bavím o hráči, který třeba Baku z Wolfsburgu nebo kde hraje. To je výborný hráč, který prej mohl přijít už minulý léto za nějakých 15-10 milionů, což je... No a to je prostě jako rozdíl. Baku nebo Bunasar. Alebo plat Douglasa Costu.
A nebo, no, a nebo tak, protože já určitě nejsem takový, co by mluvil, proč jsme nepodepsali Kamavingu, teď je za rok zadarmo. No jo, ta Kamavinga by šel za 40, teď letos půjde asi, že jo. Proč jsme nevzali Neuhause, který by byl za 40. To je, já samozřejmě jsem právě jeden z těch, který říká těm lidem, co píšou právě na ty stránky, ty vole, my vůbec neotrácíme, my jsme vyhráli Ligu mistrů a chováme se, jak kdybychom my s rozpočtem Plzně. Oni si ty lidi neuvědomují, prostě jak jsou ty peníze pro ty kluby důležitý. Oni vidí Barcelonu, která koupí za 3 roky každý rok hráče za 120 milionů, ale nevidí potom ten dluh, tu miliardu, kolik oni dluží prostě. To je neskutečný, prostě my nejsme klub, který by kupoval takovýhle hráče za takovýhle ceny a já jsem za to rád, ale na druhou stranu si myslím, že Bayern je schopný si jedno léto dovolit trošku dražší přestupový období, kterým si prostě pojistí následující sezóny, tím, že nakoupí dobrý hráče. Ale my takový přestupový období máme, my jsme koupili za 80 mega Lukase, koupili jsme za Saného za 40 a dali jsme mu 17, takže my tam... Do nám odešel ty době, ale. Takže my tam takovýhle prostě přestupy, furt takovýhle bomby tam máme. Určitě, ale zase teď se podíváme, kdo nám odejde, to si ještě budeme řešit asi s Vlkem, nechci mu do toho skákat, ale zase nám odešli 4 hráči a my jsme dokoupili jednoho. Zatěl. Ale ne, my jsme koupili Omara Richardse, tam máme jako náhradu. Máme tam mladýho Musialu, který jsme tam neměli, který jsme podepsali. Máme tam druhýho Richardse, co je na hostování v Offenheimu. Dobře, ale to jsou hráči, kteří podle mě nenahradí Boatenga. Richardse nemůže nahradit Boatenga, podle mě. Momentálně. Ten, myslíš ten Richardse z Offenheimu, co hraje, Krise, no, co hraje centrálního beka. Já myslím, že za rok už určitě, že prostě on tam hrál každý zápas a Boateng odchází a je to ta silnější lavička, o který si mluvil, že ji nebudeme mít, že jsme ji teď neměli, tak prostě s jeho příchodem příští sezónu bude to jakoby adekvátní náhrada jako Boateng, že si tady si čekal, že když Boateng nastoupí, že se ještě zase natáhne, že se bude za 10 minut kroutit, že má natažený sval a on už bude rychlostně prostě lepší, že jo. Jako to víš, že když si proměňáš na tu kariéru Boatenga, tak to byl pan v obránce, i když poslední 3 roky schytává hejty, tak prostě už nám vyhrál 2013 Ligu mistrů, vyhrál nám loni, tam bylo to střídání v tom finále, že jo, se vyměnil se Zílem, ale předtím odehráli semifinále, ne Boateng. Mistr světa, no, že jo, 2014, no. Já určitě, Boateng je jeden z hráčů, který jakoby si zasloužil mnohem větší uznání od jako fanoušku celkově, já s tím souhlasím, protože kdo zná Boatenga? Jak zná Boatenga celý svět? Samozřejmě tak, že ho Messi v roce 2015 položil na prdel, že jo? Ale už nikdo si nepamatuje, jak ho Boateng vymazal v roce 2014 Messiho ve finále mistrovství světa. Nepamatuje si, že vyhrál v roce 2013 Ligu mistrů s Bayernem v roce 2020. Boateng je výborný hráč a myslím si, že i takovýhle hráč, zkušený veterán, nám prostě další věc je, a myslím, že Chris Richards... Nemusí chýbať, iba čo týka, akože aktuálne už nemá takú výkonnosť, ale my musíme zabudnúť na to, že tí hráči, ktorí prídu, tak sú stále mladší a Alaba, Boateng, Martinez, to sú nesmierne zase skúsenosti, líder. To sú proste lídři, presne tak. Možno a kvalitou ich aj z časti dokážu nahradiť, pretože fakt ten Boateng už na to až tak možno nemá. A že ten mladší hráč, nejaký dravejší, chce sa ukázať, že trošku sa mu kvalitívne vyrovná, ale potom sú tam aj tie iné aspekty. No práve to je nejaké to vodcovstvo, skúsenosti, že tí mladí hráči ešte nemusia byť tak oťukaní proste. Čiže to je taký ten ďalší pohľad. Ja sa tiež pridám k tomu názoru, že tí mladí hráči, aj ten Musial, akože je vynikajúci, klobúk dole, ale nemôžeme asi očakávať, že tam proste bude nahrádzať nejakého, ja neviem, teraz mi nenapadá, vlastne nikoho nenahrádza, ale že tam musí v každom zápase hrať tie prvé husle. Přesne tak. To je spíš hráč, ktorým sa počítá, že postupne bude každý zápas 20 až 40 minút nastupovať a okamžitá kvalita to nie je. Ano, nastoupil proti Láciu z začátku, ano, ale to není takový, že by, a myslím si, že Bayern ani není takový klub jako třeba Dortmund, který se nebojí dát v začátku, nevím kolik je Reinovi, taky 19, ne? Nebo kolik? 18, Giovanni Reina. Dokonce iba. No, a ten hraje klidně celý zápas. To tam Bayern radši dá začátku Saného a Musialu tam pošle na posledních 30 minut. Jenom protože prostě si myslím, že třeba i Flick má ten vztah se Sanem takovej, že mu prostě věří a že je zkušenější, že mu tu důvěru dá. Takže já se přikláním k tomu, že ano, možná nahradíme Boatenga Richardsem, ale pořád tam zbyde taková díra v tom, jak jsi říkal, v té zkušenosti, protože pokud si jenom podívá na lavičku obou týmu a vidí tam Boateng, což je jako fakt velký jméno, a Chris Richards, tak furt si myslím, že
to nejsou jakoby rovnocen, určitě. Oba dva jako stejný hráči, rovnocenná náhrada. Jenomže když budeme hrát na tři beky, tak nám jeden tam jakoby máme teď jednou navíc na lavečku, že jsme koupili Koasio zadarmo, jsme získali. Jo, takže to je prostě Koasi, Richards, takže já tam vidím tu náhradu, další Richards, takže já tam vidím tu náhradu na tu lavičku, takže já už nevím, jak byla položená ta otázka. Bavili jsme se o Tiagovi, že trošku, jsme se pomotali. Ostaňme pri tom Tiagovi. Vojta, ty spätne ľutuješ to, že odišiel Tiago? Pretože videli sme napríklad, videli sme teraz, akože skrz financie, skôr ti ovplyvní z lavičky hru Tiago, napríklad, ako nejaký iný futbalista, dajme tomu ako ten Mark Roca. Neviem, či bol k dispozícii proti PSG, ale chápeš ma. Chápu. Zrovna u toho Tiaga mi to zase tak nevadí, pretože si myslím, že pokud bychom sa podívali třeba na to zápas z PSG, tak neumím si predstaviť, kam by šiel třeba, pokud by šiel ze hlavičky. Jo, možná by šel na střed místo nevím koho, ale Gorecka by se posunul maximálně na desítku. Jo? Jinak nevidím možnost, jak by tam šel implementovat Thiago. A jak zmínil Štěpán, nebo jak jsme zmínili všichni, 30 milionů v době korony, rok před smlouvou, je taková ideální cena, která docela jakoby za ně odpovídá. Takže určitě toho hráče jsem uznával, měl jsem Thiaga velmi rád, líbil se mi ta poslední sezóna, jak byl fakt dobrý. Jo? Pravdu má Štěpán v tom, že byl dost skleněný, dost toho neodehrál, ale byl to výborný fotbalista, trošku mi teď vadí, že v té Anglii se mu zas tak nedaří, takže si říkají jako hodně takový ty britský v pozovkách hloupí fanoušci o tom, že no, on byl jenom dobrý, protože hrál Bundesligu, že jo, teď mu to nejde v Anglii, to je úplně jako samozřejmě dementní názor. Takže zas tak hodně toho nelitu zrovna u toho Tiaga, jako třeba u toho Perišiče, což byla jako obrovská ztráta. Aby jsme se ale nějak posunuli, tak víme, že Flika nahradí Julian Nagelsmann, nový manažer. Bayern za neho údajne zaplatil nejakých 25 miliónov, to potom bolo vyvrátené Bayernom, niekto stále tvrdí, že to tak bolo, každopádne je to asi jedno. Nagelsmann bude novým trénerom Bayernu Mníchov, podpísal dlhoročný kontrakt. Štěpán, zaujíma ma tvoj názor, že môže ísť Bayern po odchode tak skvelého manažéra, ktorým Flick určite je, a to aj neodkaučoval 100 zápasov, vôbec ešte nahor v kvalite? Že existuje manažer, ktorý by bol vôbec lepším? Alebo je príchod Nagelsmanna, hoci mladého potenciálne jedného z najlepších manažérov, aj tak dá sa povedať, že krok späť? Ne. Myslím, že by mohl být lepší, co se týče obrany a propracovanosti, protože my jsme Flick skvěle stmelil kabinu. Všichni byli spokojení a hráli jsme prostě hrozně živelně. A tady by se to trošku mohlo zlepšit dozadu, jo? Takže si myslím, že by tam mohl i být nějaký pokrok oproti té živelný hře Flickovi, i když to bylo ještě nádherný, že Bayern všichni tak brali jako takový nudný tým ještě z toho přelomu a tak dále a on de facto vyvrátil, že hrál nejhezčí fotbal na světě, to taky bylo krásný od toho Flicka, jo? Takže si myslím, že by to mohl trošku učesat v těch zadních řadách a dát do toho víc taktiky, protože i když si řekneme, že jsme vyhráli gumistru, že to bylo skvělý, tak ale když si vzpomenete na zápas s Lyonem, nebo pak i Paříži ve finále, tak jako to mě trošku utěšilo, když jsme vypadli, že říkám ještě, že jsme ty šance, co měla Paříž víc v tom finále, nedostali ve finále a že furt je lepší s nima prohrát ve čtvrtfinále, kde jsme si vybrali smůlu, ale ve finále jsme si zase vybrali trošku štěstí, jo, s tím, co tam předváděl ještě Neuer, jo. Ale jinak předtím, když jsme hráli s Lyonem nebo i Barceloně, když jsme naložili ty góly, tak tam byly prostě propady v obrany. Boli. Jo, za toho Flicka. A bylo to několikrát se to opakovalo ve více zápasů, akorát jsme fakt měli to brutální útok, že jsme je dokázali prostě těch šancí mít víc a byli jsme ve finále s Lewandowským, teda v útoku s Lewandowským prostě strašní kati, jo. Takže si myslím, že by klidně i ten Nagelsmann mohl ještě povzníst tu defenzívu oproti tomu, jak se to hrálo pod Flickem. Že hlavně po té taktické stránce ti přijde, že Nagelsmann by tomu týmu mohl dát viacej. Jo. Vojta, ako ty to vnímáš, že může jít Bayern ještě vůbec nahor v kvalitě? Já to beru toho příchod jako takový trošku, nechci říct risk, ale je to prostě, Hansi Flick je taková jistota, kterou jsme měli, si myslím. A protože z určitých důvodů, kde jsme zmínili, je potřeba prostě, aby odešel,
tak Nagelsmann je ta nejlepší možná varianta jako náhrada, ale nemyslím si, že to je zlepšení nutně. Jakože, myslím, že to je nejlepší náplast, ale není to nutně zlepšení. Co ukáže to budoucnost? Samozřejmě, může být ještě lepší, ještě úspěšnější než Flick, to bude teda jako hrozně těžký pro něj, ale krok zpět to, dá se říct, za mě trošku je v tom slova smyslu, že my jsme to nejlepší už pro nás měli. Pro nás byl nejlepší trenér Hans Flick, podle mě. A tím, že jsme koupili Nagelsmana, tak ano, udělali jsme úplně to nejlepší, co jsme udělat v tu chvíli mohli, ale pořád bylo úplně to nejlepší nechat si Hanziho. Takže samozřejmě, Flick, jak říkal Štěpán, byl výborný v kabině. Takticky občas taky jsem si říkal třeba, proč nestřídá jinak, proč nedělá tady to. Nagelsmann si myslím, že zase bude třeba výborný v tom, lepší než Flick v těch mladých hráčích, že jim třeba dá víc šance, možná viděl to v Lipsku, dělal to v Hoffenheimu, že s těma mladýma hráči možná umí líp pracovat trošku, že jim trošku víc věří možná tím, jak je mladej. Zase na druhou stranu se mi to líbí i z toho důvodu, že některý hráči, který už vypadají, jsou vyhaslí, třeba znova ožijou u něj. Například Zíle si myslím, že byl jeden z největších kandidátů, protože ten ho zná z Hoffenheimu, že jo, spolu tam působili, takže Zíle by třeba mohl ožít znova pod Nagelsmannem. Trošku se bojím, jak to bude s těma elitama našima, jak ho přijme starší Neuer, jak ho přijme Leva, jak ho přijme Miller. Víme, že Miller, ačkoliv tak nevypadá, tak asi taky hodně mluví do toho trenerského prostředí, nebo vím, jak to bylo s Kovačem, že jo, tam byl ten velký spor, kdy vypadalo, že odejde Miller, nakonec zůstal a není jako tajemstvím, že ty dva spolu úplně nevypadá. Miller dokonce povedal, že neplánoval předložit kontrakt. No, samozřejmě. Takže uvidíme, jak to bude vypadat teď s Nagelsmannem. Tohle bude pro něj podle mě úplně největší zkouška, protože samozřejmě Hoffenheim, Lipsko, to jsou takový mezikroky, tak jsme viděli třeba u těch trenérů, jako je právě Kovač, ano, trénoval výborně Frankfurt do Bayernu a nebylo to ono prostě. Ještě asi to nebyl ten klub, viděli jsme to, i to u španělského trenéra, jak se jmenuje, trenér Lopetegui. Výborně výkony s předlešním týmem, šel do Reálu, najednou úplně vyhořel a teď zase se vyválí. Takže podle mě bude klíčový to, jestli teda vůbec má na to v takhle mladém věku trénovat obrovský klub, jako je Bayern. Další věc, co musíme zmínit, co jde jako v jeho prospěch, a jestli se o tom ještě budeme bavit, o té pozici vlastně, že Bayern zase oslabil tyho Lipsko, oslabil tu Bundesligu s tím, že vykoupil trenéra. Musíme si uvědomit, že Julian Nagelsmann pochází z Mnichova. Je to od začátku jeden z největších fanoušků Bayernu. Teď jsem četl rozhovor s majitelem nebo prezidentem Lipska, který řekl, že Nagelsmann přišel do Lipska v roce 2019 a řekl jim jasně, že jednou prostě chce trénovat Bayern, že to je jeho sen. Taky mu řekl, taky jediný, co mu ten trenér, co mu ten prezident řekl, že ano, my tě pustíme, ale jenom pokud za tebe Bayern zaplatí takový peníze. A Nagelsmann řekl, že dobře, já neodejdu kvůli žádným jiným klubu, by vás neodpustil jenom kvůli Bayernu, protože to je prostě můj sen. Takže to je taky pro fanoušky Bayernu jako hrozně dobrá zpráva, že takovýhle trenér, který jako má k tomu klubu takhle hodně blízko a i to, že on se to nebojí dát jako veřejnosti najevo, že už když je trenérem Lipska, tak říká, jednou budu chtít trénovat Bayern. To je skvělá zpráva pro fanoušky Bayernu. Takže si myslím, že je to opravdu ta nejlepší náhrada, která mohla přijít. Štěpán, právě při tom věku jsem se chtěl zastavit. 33-ročný borec má ukočírovat tak velké hvězdy jako Miller, Lewandowski, Neuer. Neobává se trošku tohto, že mu to trošku tak prerastie cez hlavu a že tie veľké osobnosti, hoci veľká časť tých veľkých osobností, Boateng, Javi Martinez, Alaba odchádzajú, že aj tak tam nebudú mať až také moc veľké slovo v tej kabíne a že to nebude trošku také, že to Nagelsmann akože neukaučuje proste tie veľké hviezdy, staršie veľké osobnosti. Ne, nevím proč, ale nemám z toho strach, jo. Měl jsem, říkám, před těma dvouma rokama, když v roce 2019 už se spekulovalo, že by mohl nahradit toho Kovače, tak jsem furt, jakoby, se mi to nějak nezdálo, jo, kdo by tam mohl být, že jsem si říkal, že tomu bylo teda 31, nebo 30, jo, 32 loni třeba, nebo když se spekulovalo vlastně před Kovačem po Ancelottim, ne, už se zmiňovalo jeho jméno, tak to jsem z toho prostě neměl dobrý pocit a teď tím, že už ukočíroval tyhle ty zápasy, tak si myslím, že už ho všichni uznávají, že jak jsem předtím já si řekl, hele, to mohlo být trošku štěstí, že jo, Hoffenheim, finance nějaký, tam ten majitel a tak, takže, ale teď, když to pokračuje v tom samém v Lipsku a de facto loni nás málem nám vzali titul, tak z toho strach nemám a navíc i ty, taky jste se o tom bavili v podcastu, že vám chybí nějaký hráči jako lídři, jako takový, i trošku, že to jsou raplové, jo? Což byl dřív třeba
Effenberg, Mario Basler, Kahn. Já furt nevidím třeba u toho Neuera, že by měl až takovej, jako, já nevím, jak to nazvat, jestli charakter nebo vlastnosti. Charizmu? Jo, že by se měl jako s ním nějakým způsobem přijít, jo. Já tam nevidím takový úplně vyloženě, já nevím, kdo by mohl z nějaký ligy, teď přemýšlím, jaký hráč by mohl třeba dělat problémy, tak určitě Pogba nebo tak, já nevím, jo, že by s ním mohl mít nějaký problém, ale tady v Bayernu mi přijde, že taky, co bych tam hrozně chtěl, si představit někoho takového trošku, zase to, jestli to je správný výraz, jestli surovějšího nebo víc, jo, víc takového kápa, jo, mě to prostě baví, jako jste říkali, jste zmínil, Pravější. Že byl takový balak, jo, no. Prostě, že z něj mají i ty protihráči trošku jako větší respekt a tak, jo, ten Gerecka, vidíš furt v obličeji, že není takovej prostě, jako že by někoho jako ten Kahn se rozběh přes půlku hřiště a chytil někoho pod krkem. Mně se to hrozně líbilo. Jo, že si na něj prostě nikdo nedovolil a když se koukám občas na YouTube na starý záběry, co předváděl Basler, Effenberg s Rojem Kýnem a tak, tak to se mi prostě líbí, ještě takováhle větší trošku agresivita a jak teďko hodně kritizujou fanoušci, že ty hráči jdou před zápasem a povídají si práce, si tam po zádech. Já bych to nesem si, já jdu, dneska jsem byl hrát fotbal a já toho soupeře prostě nemám předtím, když jdu hrát rád, já se s ním chci bavit, jo, mě rozdají rozlišováky a já ho nemám a oni tady vole, jdou hrát Manchester Liverpool, ty vole, a baví se tam, plácají si tam, jako já to nedovedu pochopit, jo. Takže ale... Já se to nechám do toho tunelu, no, že vzhledem těch fanoušků mi je to takový prostě, taky souhlasím, že se mi to nelíbí úplně, no. Že jo, jsou to kamarádi třeba z repre, ale ať si to nechají jako do toho toho, třeba do tunelu, že to je takový, třeba ten Hazard, jo, teď proti tý Chelsea, jak to bylo s tím Reálem, to je jako úplně té tragédie, třeba pro fanouška Reálu, když tohle vidí u Fréra, který stál prostě 120 milionů. Celou sezonu nehraje, přistup za 20, pak nehraje celou sezonu a pak ještě má se snažit v tom zápase aspoň co ukázat, on hraje úplný hovno, a na konci si ještě začne tam s ním dělat prdele, tak to je pro mě jako... Na druhou stranu, akože súhlasím so Štepánom, že možno tam už ani v tom Bayerne nie sú až takí lídry ako kedysi. Na druhou stranu, predstavte si scenár, že opäť napríklad Thomas Müller nebude dostávať priestor pod Nagelsmannom. Napríklad, to sa môže kľudne stať. Alebo môže sa kľudne stať, že Neuer nebude dostávať priestor napríklad namiesto Nibela. Ako vieme, to, akože znie to sci-fi, ale potom už tí hráči môžu robiť trošku problémy. Že hoci nie sú nejaké osobnosti možno až tak veľké, ako boli tí bývalí hráči, ale ak boli zvyknutí na nejaký štandard, že hrám pravidelne základ a niečo a zrazu príde nejaký mladý borec, ktorý má 33 rokov a on mu povie, že tak sedíš, tak už tam niečo ale môže vzniknúť v tej kabíne potom. Či nemyslíte? Súhlasím. Ja som říkal, že to bude veľmi dôležité, jak sa bude chovať k tým hviezdám, ako, nebo jak v pomôlu vycházať. Štepan, ty nevidíš v tomto problém? Že ak by napríklad nejakú veľkú hviezdu posadil, pretože mu nebude sedieť do toho systému? Bál jsem se, když šel Kovač a byl tam Ribéry a Robben, takže jsem věděl, já dám nějak na pocit, já nad tímhle vůbec jako mě to nenapadlo. Předtím mě to napadlo, jo, že vlastně jakýkoliv trenér šel těmhle s tím, i Jupp Heynckes s ním měl problém, když oni se servali v semifinále Ligy mistrů prostě v tunelu s Reálem Madrid, jo. A taky jako úplně bylo jedno, že tam je nějaký jo, vážený trenér Jupp Heynckes a byly tam problémy, jo, viděl si prostě, jak házeli drezem a tak. Ale já prostě z tohohle týmu nevím, Müller už taky, no, 31, furt je prostě mladý, no, na ten věk, ale nějak mi to nenapadlo, jo, já jakoby dávám na pocity a předtím jsem neměl z něj dobrý pocit, že by tam šel v těch 30 jenom po úspěchu v Hoffenheimu a teď, když se dostal loni, v semifinále vypadlo Lipsko, ne? Minulého roku ano. Jo, v semifinále, tak prostě ty hráči vnímají ty jeho úspěchy, jo, oni prostě ve finále věděj, že je to pan trenér, vy jste ve finále, si vezmu, byl hodně skeptický kor Práža, z toho, z Flika, když tam měl být, tak jste prostě vůbec jako jste dlouho pro mě to byl neznámá, pro mě to byl neznámá úplná, takže já jsem... No, a my jsme vám oponovali, že trénoval prostě mistry světa a že má váhu v té kabině, že de facto si to ty hráči uvědomují, protože vědí z těch srazů, že jo, co je zač a možná i on byl třeba hodně velký díl toho úspěchu 2014 na mistrovství světa, to si teď říkáš třeba zpětně, jo. A já mám pocit, že i stejně tak vnímají prostě toho Nagelsmana mezi sebou, že prostě ten respekt má, no, za to, co dokázal v takhle mladých letech se dostat Lipsko, prostě jednou vypadnout teď v semifinále, sice docela brzo, ale předtím rád.
Teda předtím loni v semifinále, ale to docela brzo, ale furt s Liverpoolem, že jo. Uh-huh. A ještě nehráli doma, že jo, hráli dvakrát v tom Maďarsku, ne? Ano, ano, ano. Je taky jo. Takový trošku blbý. Dost blbé. Teraz, chlapci, ma zaujímalo, vy tu rozprávate, respektíve rozprávali ste, že Bayern mal v tejto sezóne našliapnuté akože na veľké úspechy, že ste chceli tú Ligu majstrov, samozrejme čaká nás leto, nevieme, čo sa tam bude diať počas toho leta, ale stále bude platiť, že Bayern bude patriť aj v Lige majstrov k tým najväčším akože favoritom, bude sa očakávať akože Bundesliga, budú sa očakávať veľké veci. A čo budete vyčakávať od Nagelsmana, že dokáže, už budete chcieť už v tom ďalšom roku? Aj od tak pomerne, povedzme to, že neskúseného manažera, akože nie je to pravda, ale akože nikdy netrénoval takýto veľkoklub, budete od neho očakávať napríklad tú Ligu majstrov, Vojta? Už hneď v prvom roku? Určite. Určite. Tak ako fanoušek Bayernu očakávam Ligu mistrů každý rok skoro, kromě Rikovače. Takže s tým týmem, jaký má, tak si myslím, že není výmluv pro to, aby to nebola, aby sme sa nemohli vek považovať vôbec za... Vôbec, že netrénoval veľkoklub, to vôbec nebudeš brať do úvahy. Samozřejmě to budu brát velkoklub, jak jako velkoklub, samozřejmě jako no Bayern právě. Netrénoval Lipsko, si myslím, že jak jsem říkal, jaký mezikrok, ale já si jako myslím, Lipsko... že to má všechno připravený velmi dobře, jako tým má výborně našlápnutý, takže jako pokud by teď ten tým začal hrát extrémně špatně, tak si myslím, že by to bylo z části na něj, protože on jakoby v vozovkách nemusí nic měnit, pokud obranu. Jako. Samozřejmě přijde, obranu může jako zlepšit, on tam samozřejmě přinese nějakou svoji filozofii, přijde tam jeho trenéři. Uvidíme, jestli on vůbec začne hrát to, jak se teď jako predikuje, že bude hrát na tři stopery. Třeba to zkusí Flickovo stylem z začátku, těma na 4-2-3-1, že jo? Třeba to bude hrát takhle, uvidíme. Ale určitě budu považovat i příští sezonu v Bayern za jedný z kandidátů na výhru. Štěpán, máš to podobně? Že budeš od Bayernu očekávat velké věci, jak je tam přichází takýto mladý manažer? No jasně, já jsem nespokojený příští sezonu, když s tím týmem, který máme, považuji o furt, že ještě bude vzadu odejde Alaba, místo něj Upamecano. Pak se ještě budeme dál bavit o posilách, ale není důvod, proč takovýhle tým, co by letos přišel nejsilnější ze všech, by příští rok s jiným trenérem jsme po něm nechtěli chtít jenom ty nejvyšší mety. Jako pro nás je prostě každou sezónu cíl double. Jo, když teda za triple, že jo, abych si zajel na to finále do Berlína, konečně taky jednou, ale prostě to oželíme, že jo, hlavně nesmíme přijít teď o tu ztrátu, když už máme tak 10. titul, to pak chceš vyhrávat, samozřejmě to nechceš, aby ta série skončila. Jo, takže jo, i za tohle novýho trenéra chceme ty nejvyšší cíle. Ostatně, když šel do Bayernu Guardiola, tak to byl taky hlavní cíl, kterýho jsem se bál, že to celý posere, taky se tak stalo. Pak tam přišel Ancelotti, takže hned byl cíl vyhrát Ligu mistrů, pak když převzal Jupp Heynckes. A teďko já se vrátím zase k tomu Niku Kovačovi a budu tady jak opičí máma všech ksichtů, co jsou prostě v Bayernu. Tak my jsme vyhráli Ligu skupinu nad Ajaxem. Co v té době, to se dostaneme potom k té světové lize, nebo k superlize, už se na to těším. Superlize, tak to byl Ajax, který měl hrát v finále Ligu mistrů a jenom smolně, jak my můžeme být nasraný na letošní sezonu nebo na 2012, tak to, co předved Ajax s Tottenhamem, kdy přišel vo finále, to je neštěstí pro ty fanoušky, to bych byl strašně smutný. A mohlo to finále být i krásný. Jo, prostě to finále Tottenham Liverpool, to je prostě finále, na který hned zapomeneš, jo. To prostě bylo úplně o ničem. A s tím Ajaxem by to bylo krásný. A my ten Ajax byl jediný, kdo s nima měl, když nevezmu dobře ten Tottenham, ale on je přehrál, že jo, Ajax. Ale my jsme v té základní skupině, já tam byl, 1-1 doma, 3-3 nebo 2-2 venku. Teď se mi chce restartovat počítač, tyjo, počkat hodinu. Takže jsem říkal, to byl takovej, a zase se vracím k superlize. Liverpool postoupil v posledním kole ze skupiny, kde byl Bělehrad, Paříž a Neapol. Bělehrad, který doma porazil Liverpool, vole. Tyhle ty fanoušci, co se můžou celých 20 let těšit na to, že budou hrát s těma týmama, nejlepšíma na světě, tak ty bys jim to navždycky už upřel, Vilko. Podle toho, co jsem ti posílal. Tak vlastně rozhodoval o tom, kdo z té skupiny postoupí a Liverpool nakonec postoupil z druhého místa a Bayern v osmi finále Ligy mistrů dostal
prostě, i když postoupil první ze skupiny, dostal prostě nejhorší jedinýho soupeře nehratelného, bohužel Liverpool, jo. Takže zatím vším je promítnutá ta prostě to neštěstí toho Kovače, s kterým se pak táhlo dál, že prostě vypadl už v osmi finále Ligy mistrů s vítězem, s tím nejlepším týmem, který málem bohu, teda Bělehrad se postaral o to, aby vůbec nepostoupili. A my jsme u nich byli první, kdo tam nedostal gól. Na té odvetě 3-1, co jsme doma prohráli, jsem byl taky. A když jsme dali na 1-1, tak to byla krása a pak tam měl 10 cm od balonu Lewandowský do šatny, aby dal na 2-1. Jo? Takže ono to zas tak úplně marný nebylo. Jo? Navíc Liverpool dal, vole, kvůli vyběhnutí Neuera, prostě Maného tam přehodil, taky jsme dostali blbej gól doma. Jo? Takže zas bych nechal tu sezónu, že byla úplně blbá, tak jsme prostě měli úplně blbýho soupeře. Z druhého koše vyhráli jsme skupinu nad Ajaxem a dostali jsme prostě Liverpool v osmi finále pro tým, který skončil druhý, ale de facto už v té době jako byli dobrý, že jo, a šlapali na vítěze v té anglické lize, kterou teda nakonec o kousek nevyhráli, no. Ale udělali tam rekordy bodový, že jo, ze City. Samozřejmě. Vojta, ty si ale načrtol, že možno príde k tomu, že akože Bayern zmení systém, príde Nagelsmann, vieme, že on má nejaký systém, bude sa meniť rozostavenie. Čiže berme do úvahy, že bude chcieť tam dať nejaké svoje nové prvky, nové rozostavenie, novú taktiku. Nedáte mu tým pádom trochu čas na to, aby si tam urobil tie veci po svojom? Tak určite mu dáme čas, dokud bude... Ten čas určitě má, ale musíme si tím hrát. No, tak jsem to myslel, jako, že... Může mít, tak času bude mít relativně, můžeme říct, půl roku, protože to nejdůležitější část sezóny začíná vždycky až po Vánocích, tím na jaře, a určitě se počítá s tím, že ligu jakž tak bude kočírovat. Tak například Kovač to nedokázal kočírovat a vlastně už letěl potom. Kovač to a ten to, ale ten to nedokázal až druhý, no, druhý rok, to je no, ještě divnější. Rok, on získal double vlastně, Kovač první sezónu až na to vypadnutí z Ligy mistrů. Potom otočil tu ligu a vyhrál double a začal se mu z ničeho nic prostě začátkem nové sezóny prostě nedařit, nevím proč. Takže Nagelsmann vlastně pojede první sezónu z začátku, uvidíme, jak se mu bude dařit, dáme mu čas určitě, ale pokud postoupíme do Ligy mistrů a budeme předvádět kolem Vánoc v lednu, v únoru dobrý výkony, tak prostě potom už je čas to proměnit v té Lize mistrů. Jako, samozřejmě, pokud uvidíme třeba, že se nechci říkat teď, jako, že pokud by Nagelsmann nevyhrál příští rok Ligu mistrů, takže ho budeme odepisovat. Samozřejmě, pokud by tam šlo vidět třeba, že tam opravdu buduje něco, co třeba potřebuje čas, jasně, nebo že, jako, že by se nedařilo, nevím. Ale momentálně si to nemůžu představit, protože máme fakt tým, který je našlapaný, takže já doufám, že těch půl roku, který, jak říkám, je ta začátek té sezóny do těch Vánoc, kdy jako ta Liga mistrů se hraje ta tabulka, vždycky tam jsou dva týmy, které jsou takový jako hratelný, ten postup tam musí být 100% a na tom jaře už prostě musí mít systém fungující. Jako tým, mít systém, který funguje, přesně tak, děkuju, kterým prostě to bude šlapat ten tým. Rozumím ty myšlenky, že prvý půl rok možno aj nejako s nějakým zaváhaním, ak to má trvat nějaký čas, ale akože očekáváte od něho tyto velké věci. Tak uvidíme samozřejmě, akože to dopadne. Vojta, ještě taká další. No klidně. Promiň, ještě tady chce zareagovat Štěpán. Víš, aha, Štěpán se hlásí, ho nevidím, tak Štěpán, klidně zareaguj. Ještě k tomu, že to je právě někdo, kdo je z Bundesligy, Nagelsmann, tak on nemá dobu hájení, jako by měl třeba Allegri nebo jako měl Ancelotti, že by si člověk říkal, že se furt musí trošku rozkoukat jazyk, že jo, a tak. Tak tím, že přestupuje někdo, kdo zná absolutně Bundesligu a všechny ty soupeře, tak de facto nám díky tomu odpadá tenhle jakoby čas, že mu dáváme prostor na to, aby se našel a tak. Tak to je taky právě důvod, proč po něm chceme hned ty nejvyšší mety od prvního kola. Ale zase těch hráčů nepozná po osobné stránce. On jich pozná jako superů. Ale sleduje je na rozdíl od těch jiných trenérů, když by přišel někdo zvenku, tak ano, víš, ano, že nesleduje ty hráče furt, že on nemá načtený, on sleduje Bayern, neustále miluje ho, jak Vojta správně řekl. Byl to člověk, co už dávno předesílal, že jeho největší meta a cíl je trénovat Bayern Mnichov. Takže on Bayern sleduje v každém zápase, což kdyby šel někdo Allegri, nebo i když šel tenkrát i ten Guardiola, že jo, půl roku předem, tak de facto on sleduje Bayern mnohem častěji, že jo, prostě furt, takže ty hráče prostě mám načtení. Akože vie, čo může od nich asi očekávat, já jsem podotkl, že možno ich nepozná po tej ľudskej stránke.
tých hráčov, že s nimi nikdy nepracoval. Vojta, otázka na teba. Hovoríme o tom, že Nagelsmann možno prejde na systém na tých troch stopérov. Má na to Bayern vhodný tým, respektíve áno, má na to Bayern vhodný tým, respektíve musí tam niečo ešte riešiť. Tak zase ten pravý back, že jo, pokud budeme brát, že bychom hráli teda tři stopeři a nalevo a napravo takzvaný ten wingback, tak na to podle mě Bayern je možná líp stavený než na tu čtyřčlennou obranu, protože stoperů máme relativně dost. Máme tam Kosiho, Zíleho teda pokud neodejde, Lukase a Upamecana teď ještě. Pavarda dá se říct ještě a ještě toho Richardse, který sice, ano, dá se říct, že Richards, ještě Chris Richards, který přijde zpátky z Hoffenheimu. Takže těch hráčů tam máme hodně relativně. Na druhou stranu, na levé straně, tam asi není o čem mluvit, tam máme Fonzieho Davise, no na té pravé straně tam nám teda vzniká ten otazník na tom wingbackovi na pravé straně, velký může otazník. Tam hrát teda velký otazník, ano, Pavarda si myslím, že tam neuvidíme, těžko říct, pokud bude hrát teda Nagelsmann tak, jak se tady bavíme, tak si myslím, že tam úplně nejlepší systém, teda úplně nejlepší věc, co bych si samozřejmě přál, je, že by se najednou úplně proměnil Bunasár a stal by se z něho jako Angelino dvojka, nějaký prostě super bomba wingback Hakimi 2, který by jako byl výborný do útoku. Tu obranu by za něj klidně hasil tam Kimmich v tom středu nebo Goretzka. Plus ten stoper, který je za ním navíc. Plus ten stoper napravo Zíle třeba nebo Pavard. Pokud Sár tam nebude dobrý, tak tam ještě je ta možnost, který jsme zbavili před tím podcastem, že by tam hrál Knabry teda, za kterého by teda zastupoval spíš Kimmich třeba nebo Goretzka nebo opět ten stoper. Ale pokud ani tohle by nefungovalo, tak Štěpán by určitě namítal, že by tam mohl hrát Kimmich. Já bych mu na to řekl, že ne, že Kimmich musí hrát prostřed. Takže nám z toho vyplývá jediná možnost a to je opět koupení pravýho beka prostě. To je, takhle ale ty stopery, já souhlasím, že jsou na to podle mě celkom dobře stavaný. Víme, že aj Pavard na toho pravého stopera by vedel podle mě zahrať velmi kvalitně. Rovnako Lucas Hernandez dokáže zahrať ľavého beka, čiže ten ľavý stoper pre něho podle mě by mohl být jakože ideální post. Prečo nie? Vidím to akože veľmi reálne. A ako sme sa bavili, pravý wingback tým pádom za mňa asi povinnosť kúpiť, ale presne ten point, ktorý si povedal, že hrať taký ten hybrid, keď sa bráni, tak keď sa útočí, tak si krídelník, keď sa bráni, tak si wingback a takto to meniť, ako to robí Juventus, ktorý vlastne tiež hraje takýto hybrid, že ten pravý stoper, keď sa útočí, tak je vlastne pravý back a keď sa bráni, tak je pravý stoper a takto to rotovať, čiže to je taký variant, ktorý by mohol byť veľmi zaujímavý, veľmi reálny. Štepan, otázka na teba, že ako sa tebe pozdáva tá hra na troch stoperov? Bayern je známy tým, že posledné roky prevažne dlhodobo hra na tých štyroch obráncov, to 4-2-3-1. Ako ty vnímaš tu možnú zmenu na troch stoperov, že páči sa ti to? Respektíve, ako je jo, ten tým? Ja sa na to teším a hlavne sa mne líbí překvapení toho týmu, že kdyby je naučil změnit rozestavení v průběhu zápasu, tak to může být velký problém pro soupeře. Jo? Mm-hmm. A vlastně Nagelsmann je s ním stejně známe asi jako Conte, že jo? To jsou prostě dva trenéři, co ten styl umějí hrát. A takže se, na tohle se těším. To je taky jedno další věc, že si říkám, když teda jsem byl smutný z toho, že odchází Flick, tak mě bavila tato myšlenka, že uvidím prostě třeba ten Bayern hrát úplně něco jiného. Mm-hmm. Jo, a že by to ten potenciál dopředu mohlo ještě zase třeba prostě posunout, ono se už skoro ani nikam posunout nejde, ale takže Sané bude hrát to, co od něj očekáváme. Jo? Ale mohlo by to být prostě úplná bomba. No. Tiež som veľmi zvedavý na to, ako to dopadne. Ja osobne sa priznám, že ja keď sa povie Bayern Mnichov, tak ja automaticky mám 4-2-3-1 a že už proste mám to tak akože z nejako dané, že proste Bayern to musí hrať, že proste cez to vlaky nejdú. Čiže ja si to popravde neviem predstaviť, ale nevedel som si ani predstaviť Barcelonu hrať niečo iné ako 4-3-3 a pozrime sa na Kumana, ktorý tiež hraje na troch stopérov a Barcelona, dá sa povedať, že ide nahor, aj keď dole už veľmi ísť asi nemohla, ale ide nahor a hrala aj na troch stopérov. Nikdy by som si nechal predstaviť Barcelonu hrať na troch stopérov a stalo sa, čiže možno aj Bayern. Takže uvidíme, ako sa bude dariť Nagelsmannovi, aké bude rozostavenie, samozrejme, to sú zatiaľ veľké otazníky, všetko sú iba dohady, možno to bude 4-2-3-1. Vieme, že Nagelsmann hral aj 4-4-2, hral aj Diamant, hral veľmi veľa tých rozostavení, čiže možno to bude flexibilné, možno teraz bude na troch stoperov, raz to bude 4-2-3-1 od supera k superovi. Fakt som zvedavý, uvidíme.
A teraz tom takým červeným veľký nápis, nemám k tomu ani jednu odrážku, pretože ja sa k tomu vyjadrovať už ani nechcem, aj keď myslím si, že Štepan ma k tomu donúti sa vyjadriť. Superliga. Bayern sa toho nezúčastnil, nepridal sa k tým tímom. Florentino Perez tvrdil, že Bayern ani nepozvali. Potom vyšli, vieme, tie leaknuté dokumenty, že vraj ich tam pozvali. Bayern to neprijal. Fakt, ja sa k tomu nechcem akože veľmi akože vyjadrovať, aj keď ako vravím, že bude musieť. Vojta, tvoj názor na celú túto súťaž a možno ešte taká dotočná otázka, že si rád, že sa k tomu Bayern postavil tak, ako sa k tomu postavil? Tak začnu odzadu. Jsem za to rád, že se Bayern tomu takhle postavil. Počkaj, a stopně. Dalo... A keby ten projekt vyšiel, ano? Nebral by si to tak, že Bayernu akože ušli peniaze? Kdyby ten projekt vyšel, tak jsem si na 90% jistý, že Bayern byl donucený okolnosti okay. Tam vstoupit. To si nemusím nic nalhávat, to je prostě pravda. To ani i PSG, ostatní týmy byly prostě nucený finančně tam vstoupit, protože by bylo nereálný zůstat členem jako vlastních lig a nehrát tuhle jako megalonskou soutěž. Takže to je jedna věc, ale tím, že oni tam nešli, tak si myslím, že udělali jako významný gesto. Myslím si, že to se o tom mluvilo, jestli sledujete někdo, myslím, že Tiki-Taka, tak tam o tom dobře mluvil někdo, kdo říkal, že právě Bayern a i PSG na tom získali třeba velký kredit. Já bych ale zase podotkl, že PSG jsem... víme, jakých mají katarských sponzorů, víme, jaké má Katar prepojení na... Tak Dortmund. Určitě tak ano, Dortmund. To PSG by som... Dortmund, PSG. PSG ne, teda Dortmund a Bayern teda za to dostali určitě obrovský kredit fanoušků, několik kamarádů, kteří třeba faní Manchester City, který faní jiným, tak říkali, ty vole, začnu fanit Bayernu, protože se jim prostě nelíbilo, co ten klub udělal. Já si myslím, že od těch fanoušků to prostě nebylo dobře přijato, ta Superliga. Já sám teda taky nejsem zastánc té Superligy, ačkoliv na jednu stranu třeba i chápu ty pohnutky to udělat, že jo. Vidíme ty španělské kluby, jak se topí v těch dluzích a vidíme ty peníze, které by z toho mohly vytřískat. Ano, ale já furt věřím tomu, že na jednu stranu mě vůbec nalákala ta představa, že bychom viděli každý 14 dní hrát Bayern s Realem. To mě třeba, nebo každý 14 dní, dobře, každých pár měsíců. Mně se to prostě nelíbilo, protože já to beru jako svátek. Úplně svátek, přesně tak. Prostě vidím to jako speciální utkání, když se jednou za dva roky prostě utká Real s Bayernem, stejně jako když se jednou za půl roku utká Barcelona s Realem. Prostě. A tohle mi přišlo jako něco, o co bychom se ošedili, možná by to bylo první rok zajímavý, ale pak by se to prostě stalo takovým vágní a přestalo by to možná lidi zajímat, myslím si. Florentino Perez mluvil i o tom, že chce spopularizovat tím ten fotbal. To si myslím, že taky není úplně pravda, protože, jak říkám, spopularizovalo by ten fotbal, že by se hrálo takhle často tyhle top kluby. Těžko říct. A hlavně tam je potom to, co jsem nezmínil, a to je hrozně důležitý, jsou ty malý kluby, které by na tom tratili úplně nejvíc. A to, že malý klub jako nechci říct, že úplně malý, ale Ajax, že má šanci vůbec se dostat do málem finále Ligy mistrů a málem ji vyhrát, tak to je pro mě jako ta možnost úplně nejdůležitější ze všech prostě. Že i takhle malý kluby, Atalanta to byla minulý rok, která se probojovala do čtvrtfinále nebo kam, taky to není žádný obrovský klub, ale hráli prostě dobře. Tak tohle je to prostě, o co si myslím, že by ta Superliga ty malý kluby připravila. Připravila by o obrovský peníze, protože ty ligy by nebyly tak sledovaný samozřejmě. Pokud počítáme s tím, že by zakázala UEFA, aby je hrála. Ale oni s tím jakože nepočítali původně, že by nehráli ligu domácu. Ano, ano, dobře, ale tak nějak by se to muselo vyřešit. Samozřejmě ta ztráta těch peněz na té straně, pokud by nehrály ty velké kluby, ty ligy by byla samozřejmě obrovská, protože ta sledovanost by nebyla taková. Ale celkově si myslím, že je to nějaký signál, který říká, že ty kluby a celkově někdo není spokojený s tím, jak to teď vypadá. A to je asi právoplatný argument a myslím si, že se to mělo řešit. Je to tu od roku 2009, skočím ti do toho. Je to pravda, Arsène Wenger o tom mluvil taky, že jo? Ten známý citát, nevím, jak je to dlouho, říkal, že až se vší, nevím, jak to teď přesně bylo, ale mluvil o tom už dřív. Takže je na čase asi nějaká reforma. Asi to, co teď představila UEFA, asi tu reformu, to asi není úplně to, co bych všichni chtěli. Na druhou stranu, jak jinak udělat ten fotbal populárnější než tím, že teď je. Já si myslím, že to úplně už asi nejde. Není to ta cesta toho, že by každý týden hrál Real z Bayern, podle mě ne. Ještě mám taká dodatok k tomu, že já jsem to už povedal, že Florentino Perez tvrdil, že tam Bayern nepozvali, potom vieme, že išli po médiách, po bulvároch, po tých športových denníkoch správy, že vraj ich tam pozvali. Máš nejaké info ty ako admin stránky, že aká je pravda, či sú to opäť iba nejaké dohady. Pretože Florentino sa fakt vyjadril, že Bayern sme nezavolali. Tak akože teoreticky, akože nemáte machrovať s tým, že tam ste neboli. Chápeš ma, ako ten pohľad?
Rozumím tomu a nevěřím tomu, protože proč by tam nebrali Bayern? Jaký by byl důvod tam Bayern? Vycházím ze slov Florentina Pérez, chápeš? To je pro mě podle mě lež a myslím si, že už několikrát se ukázalo, že Florentino Pérez, pokud řekneme politicky, tak říká svoji pravdu. Tam je prostě, taky nechci být úplně zase zastáncem Bayernu jako jasné. Extra. Myslím si, že obrovskou roli hrálo to pravidlo, jestli víte, těch 50+1, to držení těch fanouškovských vlastně že nemohli rozhodnout. Na to, co může, nemohli rozhodnout, prostě to nejde. A to se mi líbí, protože ty fanoušci mají vlastně obrovskou moc nad tím, kam se směřuje ten fotbal, že jo? A tohle se mi teda, tohle samozřejmě taky bylo jeden z hlavních faktorů, proč to Bayern neudělal, ale samozřejmě to bylo taky to, že prostě na jednu stranu stojí za tou UEFA, možná za tím, jak to je, víme, že teď Karl-Heinz Rummenigge posíl, dá se říct, tím, a jak se jmenuje, majitel PSG, ten úplně, ten se dostal, PSG. Shake. Teď si nespomenu, Shake, ano, a dostal se nějak do představenstva, přece, že ano. Ten si tím úplně posíl, vyměnil právě Angeliho, si myslím. Takže tady jde vidět, že ty kluby, který podrželi Čeferina, tak ty dostali nejenom kredit od fanoušků, ale i kredit od UEFA samotný. Štěpán, pojď. Těším se na to. Tak jakože Perez tady vykládá, že Bayern dostal pozvánku o tom projektu, mluvíte, říkáte, že už od roku 2009 a spíš Perez viděl určitýma kanálama, že prostě Bayern, že tam to neprojde. Jo, ať už je to 50+1 nebo kvůli něčemu jinému, takže ten spíš teďkon mlží a on jakoby už kope kolem sebe a vymýšlí prostě nesmysly. Jo. Jinak Bayern jsem s ním byl uvažovaný od začátku, ale oni věděli, že prostě Bayern na to nekejvne. A já jsem teda víc než jakoby hrdý, já jsem to tak s tím Bayernem jakoby to chápu, pro mě to není vůbec jako žádná věc do diskuze říkat, jestli to je dobře nebo ne, to je jasný, že to prostě vůbec je proti veškerým zásadám a historii a všemu, co se v Evropě hraje. Jo. Tady nějaká banka v Americe jí napadlo, jak zase vydělat peníze. Já myslím, že to byla dlouhodobá příprava i jako 2009, ale i nákupy vlastně majitelů Manchesteru, Liverpoolu a tak. Já vidím, že tam prostě čekali. Jim nejde o úspěchy fotbalový, ale o úspěchy, co se stane s tržní hodnotou toho klubu. Mhm. A prostě moc dobře věděli, že tohle z toho jim zvedne investici. Jím je jedno, jestli kupujou těžařský průmysl, jestli kupujou bitcoiny, jestli kupujou Manchester. A tohle to bylo prostě věc, co by jejich počáteční investici ze čtyřnásobilo. Ale neuvědomili si, co je pro Evropu fotbal. Jo? Že to není jako hokej nebo nějaká Super Bowl v Americe, že prostě pár tlouštíků chodí na NHL, kde je 15 000 lidí a ve 300 milionový zemi je naplněných 20 stadionů nebo 30, dejme tomu, do 15 000 fanoušků. Vůbec neví, kolik lidí tady táhne prostě celou Evropu na fotbal. Kolik je druholigových týmů v Anglii, kam chodí 30 000 lidí. V Bundeslize na kolín 50 000, že jo, chodilo rekordy, že jo, v návštěvnosti, když byl Kolín druhý lize, to samý teďkon bude Schalke, že jo, a to jsou prostě masy lidí, co sledují fotbal a co vědějí, že s Raulem Gonzálesem Schalke bylo před 10 rokama v lize mistrů a vědějí, že by tam mohli být znova zase za 5 let a Vojta správně zmínil Ajax, já přidám Lipsko, co bylo loni v semifinále, Lyon a Leicester, co prostě hraje ten fotbal, je nejenom proto, aby vyhráli Premier League, nebo aby tak i proto, aby skončili třetí a čtvrtý a hráli ty fanoušci Ligy mistrů a je to i Newcastle, co teď nebo týmy, co spadly do druhé ligy Leeds, taky hráli Ligu mistrů a furt ty fanoušci myslejí na to, že hráli Ligu mistrů. Sparta, Slávě, vy jste úplně mimo s Prážou, jakože říkáte, ne, že jste teď mimo, že nevíte, ale že sami přiznáváte, že moc nesledujete Českou ligu. Já tak. Tak já nesledujem, nejsem fanda ani Sparty, ani Teplic, ale protože jsem z Teplic, takže prostě faním tady Teplicím, tam ty jakoby i prostě i historicky, že jo, mě zmlátili, když mi bylo 10 let, měl jsem Sparty, teplický dres na soustředí, nějaký Sparty mě zfackoval, tak prostě už tenkrát prostě jsem si k těmhle svým týmům udělal odpor, jo, i z vlastní zkušenosti, že prostě mlátí 10-letýho kluka Spartani, ale tak to zase byla nějaká výjimka, nějaký nalitý Magora byl na soustřední v Roudnici a vzal jsem si teplický dres a takhle jsem dopad. Ale spíš chci říct, že oni měli krásný prostě vzpomínky s Hertou, Sportem, Tilburg, Bordeaux, Barcelona, Sparta. Jo, to samý teď Slávě, když oni loni nepostoupili jenom shodou prostě okolností Inter, BVB, Barcelona. Jo, a to jsou prostě věci, na co i tyhle ty týmy z malých zemí prostě čekají, že to budou hrát. Ale teď ti řeknu, Vilko, to úplně nejvíc,
co by postrádalo smysl hrát ty domácí soutěže. Ty jsi sice hanlivě říkal, že nikoho nezajímá zápas a teďkon ty si určitě vzpomeneš na to, co jsi říkal v týmu za mistrů, za ty týmy. Co jsi to říkal? Vymýšlel si úplně prostě to nejhorší, co se může potkat. Já nevím, jestli tam někdo z Kypru, jo, s Portem, nebo něco takového. Karabach s někým. Karabach si říkal, no. A já si vzpomínám na to Bate Borisov s Bayernem a Bate Borisov 2013, my jsme vyhráli Ligu mistrů a porazilo nás Bate Borisov. Jo, ty fanoušci, tak prostě i tohle, co tam prostě bylo, bylo to asi čtvrtý zápas a my jsme si říkali, ty vado, tak co to bude za sezónu, jo. A nakonec jsme to vyhráli a teď jsem už jmenoval Bělehrad, který vlastně rozsek tu skupinu Neapol, Liverpool, Paříž, že měli asi 7 bodů. A teďkon, já cestuju vždycky třeba, miluju Itálii a jezdím do Neapole a soustředím tu svoji cestu do Neapole, aby třeba se tam šel podívat na Ligu mistrů, že bude hrát s někým z Neapol, s kýmkoliv. Jo, to samý, kdybych jel do Španělska, chci do Valencie, do Sevy a všechno směřu, že bych se podíval na Ligu mistrů v takovémhle prostě městě a ty fanoušci, že teďko nejsou zrovna ten tým dobře, tak ale očekáváš, že za 10 let tam půjdou, ale to největší gro jsem neřekl, tý tvý akce. Představ si, co by se teďko dělo v italské lize, kdyby Juventus měl Ligu mistrů jasnou, AC Milan by tam bylo. A teďkon ty zápasy, co se včera hrálo, Juventus AC Milan, jaký to měl náboj? Koho by to zajímalo, kdyby Inter Milan měl ten titul jasný? A teď 5 kol do konce, nebo i 10 kol do konce, tam jsou zápasy o Ligu mistrů mezi AC Milan a třeba Bergamem. A ta liga by byla úplně zničená, protože AC Milan by byl třeba 5. od 20. kola a úplně by bylo putné, jak hrajou v té italské lize a ještě by tady vznikaly nový další vlastně podezření fanoušků, že ty zápasy jsou zaplacený, že oni nic nehrou, že oni by věděli od října, že už nemůžou vyhrát titul a de facto by vůbec nebyli motivovaní v té domácí soutěži, o který ty furt mluví, že by se stejně hrála, tak by vůbec nebyli motivovaní se dostat do toho 4. místa, aby se dostali do Ligy mistrů. Mm-hmm. To je ještě úplně to největší, že ta domácí soutěž, co by se hrála, by ztratila prostě strašný náboj. Chápem. Jo, teď se hrály zápasy Leicester United, West Ham Everton, City Chelsea, všechny ty zápasy by byly nezajímavý, protože Chelsea by už byla v Lize mistrů a City by byl vítěz, že jo? Bergamo, Benevento. Já bych se radši podíval na zápas, teď mě zajímalo, jak bude hrát moje Neapol, kam chci jít na dovolenou a jít tam zase na Ligu mistrů. Jak bude hrát s Udinem, mě zajímalo víc teďkon, což máš pocit, že to fanoušky nezajímá, než kdybych hrál AC Milan 10. s 12. já nevím, kdo tam je, prostě Tottenhamem, tyve, to by nikoho nezajímalo. Kdežto já tady jako fanoušek jsem zvědavý, jak hrál Neapol s Udine, ale jak hrál AC Milan s Tottenhamem, bych se na to nepotřeboval koukat, ani mě nezajímalo, jak ten výsledek by dopad. Mm-hmm. Takže já byl strašný kritik toho a říkal jsem si, že právě ten přesah těch fanoušků, kde je tady ta základna z těch, já nevím, 400 milionů nebo který země to hrajou, tak je obrovská, co prostě chodí na ten fotbal a srovnávat to, že v Americe vydělává hokej, NBA anebo baseball, ale tam na to chodí zlomeček fanoušků z té populace 300 milionů lidí. Jo, sežrat si ten párek a podívat se tam, nebo popcorn, jak hraje Buffalo, jo, z New York Islanders, to je úplně úplně, jako jo. Prostě nejsou žádný další druhý ligy a někdo, kdo by tam mohl dál postoupit. De facto ta soutěž je vlastně v tom měřítku té Ameriky těch fanoušků strašně jakoby nepopulární, kolik to sleduje lidí oproti tomu, kolik sleduje fotbal v Evropě. A o čem ty fanoušci sní? Jo, prostě hrát Ligu mistrů. Jo, teď já si vzpomenu, Hertha Berlín byla s Barcelonou hrála, byla tam mlha, neviděl si na druhou polovinu hřiště, to všechno ty fanoušci prostě, to byla ta sezóna, kdy vlastně pak s nima byla Sparta ve skupině, jo. A na to všechno ty lidi tady vzpomínají a o tohle by všechno přišli, ty vole. Chápem. No. Vojta, ještě něco k té Superlige, alebo ohledom toho Bayernu, co bys chtěl možno dodať kľudne. Já nechávám volný priebeh a právě proto mě to tak zaujíma, protože vy jste klub, který tam jakože nebyl, ano, takže proto mě to zaujíma, že jako jste to vnímali ty věci okolo té Superligy. Že kľudne, když ještě něco máte, tak můžete
doplnit. Jenom něco málo mě napadlo. Štěpán to řekl velmi pěkně. Souhlasím. Řekl to hezky emočně, to řekl tak jak jako jsem to přesně, očekával. Jak to asi cítím podobně. Ano, ano, ale je to podle mě správně. Jediné, co mě napadlo, jak mluvil o tom, že ty týmy vlastně neměly motivaci. Jediný, kdo by měl motivaci, možná, jak jsem pochopil, tak by byly ty týmy, které tam byly nějaká možnost jejich dokvalifikace, že by měli šanci, pokud by se umístili na nějakém místě, ne? Takže by oni měli šanci se tam dokvalifikovat do té Superligy. No bylo to myslím, takže tam bude 15 týmů a 5 se tam bude moct nějako dostat, ale nebylo definované, by byli... ako zatiaľ. Aha, já myslím, že by se museli umístit nějaký kontrolu vizi, tak možno, to je jedno. Ano, ale možno by... Ano, tak takhle jsem to pochopil, že jedině takhle by to třeba šlo, že by to... Kdo by skončil nejvýš třeba z těch, kdo by měl šanci, nebo to je jedno. Ale to je jediné, co mě napadlo. Jinak těžko říct, co bude v budoucnosti, ještě to úplně neskončilo, dá se říct, nebo skončilo to, ale nevím, jaké budou ty sankce pro ty týmy. Já si neumím představit, že by teď Barcelona, Real a kdo tam Juventus. Ještě Juventus. Tak oni se jim vyhrážají. Takže by přestali hrát ligu. Že by přestali hrát ligu mistrů, to je nesmysl podle mě. Myslím si, že možná. Já si nemyslím, že by jim dala UEFA ban na dva roky. Prostě protože to by přišlo o hrozně peněz, jo. UEFA by přišla o peníze, všichni by přišli o peníze, protože tohle jsou týmy, které tam přináší samozřejmě diváky a diváci přináší peníze, takže já si myslím, že nějaká pokuta možná větší, víme, že všichni hráči, všichni ty členové, kteří odešli dřív, tak dostali 5%. Pokutu v řádkách 1%, že jo, no, takže ty nakonec půjdou někam na charitu, jsem pochopil dobře, nebo... To už nevím, kde, to už nevím, myslím, kde. Že to si myslím, že jsem četl, ale nevím, jestli to dobře, jestli to teda říkám dobře, ale... Těžko říct, jak to skončí, uvidíme, jestli bude něco v budoucnosti. Na druhou stranu je pravda, že ten formát té ligy mistrů tady byl představený jako taky není jako ideální možnost podle mě. To, že tam přidali ještě víc týmů a že to bude v nějakých velkých dvou skupinách, pokud jsem pochopil, dobře. A bude se hrát, dá se říct, vlastně každý s každým nějak. A pak pět zápasů bude hrát, vlastně pět zápasů se bude hrát, pět doma vonku. A postupuje se do nějakého toho postupuje, play-off. Robí potom. Se potom ten švajčiarský systém, kde se ty týmy usporadají podle seba, podle těch bodů. Prvý 8 postupují automaticky a 9. až 24. hrají hrají mezi sebou a potom se spojí s tou prvou osmičkou. Taky nějaký formát. Mm-hmm, jo. Takže uvidíme, myslím, že to je až od roku 2023, ano, 4, ano, ano. Na 5. Takže to uvidíme, ale tady ty tendence na tu Superligu bojím se, že budou čím dál tím víc jako cílit, pokud budou ty vedení těch klubů tak chamtiví, jako jsou třeba Glazerovci, jako je třeba ten, jako je třeba Perez. Jako možná Laporta si myslím, že ten nevím, proč tam ještě zůstal. O tom si myslím, že tam měl velkou roli spíš Bartomeu v tom. Popravdě, ani ne, už potom Barcelony. Aj Laporta rozprával, že je to vlastně pro nich, jakože je jo? To tak, lebo prostě oni si uvědomují, že jsou v kríze a že ich ta marketingová síla je velmi velká, co si budeme klamat. Tam si myslím, že taky byla nějaká ta problematika s těma socios, že oni mohli rozhodnout o tom odstoupení nějak. Takže tam si myslím, že hlavní ty pohnutky byly podle mě ty peníze. To je jakože určitě ano, protože já jsem na to vždycky pozeral aj z pohledu těch velkokluboch, protože vždycky se hovorilo iba o těch malých kluboch, ale povedzme si upřímně, aj ty velkokluby jsou součást futbalu, nie je to iba o těch malých týmoch. Aj UEFA si sama musí uvedomiť, že tie veľké týmy tvoria tú Ligu majstrov a oni tam ťahajú tých fanúšikov hlavne. Čiže malo by sa z istej časti vyhovieť aj im. Takže asi toľko vieme, že veľké percento z tých príjmov proste ostáva v UEFA. Nechcem už rozprávať, kde idú tie peniaze, to už samozrejme nevieme, ale vieme, že vždycky sú nejaké škandály korupčné a také a také a také. Čiže za mňa ani UEFA nie je nejaká čistá organizácia a určite sa jej nebudem nejako teraz zastávať, že Liga majstrov a nič iné, pretože no, nebudem sa nikdy zastávať celej UEFA ani FIFA ani nikoho iného. Toto bol taká, že Superliga, taký ten váš názor, dosť ma to vždycky zaujíma, pýtam sa to každého, pretože každý má na to nejaký iný pohľad. Ale vráťme sa ešte ku Bayernu. Máme tu nejaké posledné také témičky. Nazvem to témičky, už nič také nosné. Odchod Alabu sme už riešili, nemusíme to nejako viac detálne rozoberať, ale odchádza nám od toho posledného podcastu už aj Boateng a taktiež Xavi Martinez. To sú, myslím si, že dva veľmi veľké postavy. Štepán, môžeš ty, ako vnímaš týchto oboch futbalistov, ako ti budú chýbať? Viem, že ty si taký trošku viacej na toho Xaviho Martineza, nie taký zaťažený. Čiže ako hodnotíš ich možno kariéru v Bayerne Mníchov a ako ti budú chýbať títo hráči?
Já ještě zakončím tu Superligu jenom jedním rokem a to je rok 2004 finále Monaco-Porto. Jo. A Jose Mourinho, to je jenom taková poslední vložka k tomu. No. No, tam jakoby prostě nastal jejich čas, no, jakoby Martinezovi jsem vděčný, byl to pro mě první a poslední takovej ten Španěl, kterýho jsem v Bayernu chtěl, protože Baskové sami říkají, že nejsou Španěle, ale že jsou Baskové. Je to pravda. Takže mi to tam tak hezky sedělo, Javi Martinez, a byl jsem na finále s Chelsea v Praze v Edenu, kde ve finále mohl koupit lístek, to jenom říkám, když tady byli Češi na něco chtěli je, tak vlastně, když jsou pořadatelé ta země, tak má první právo koupit lístek, takže ne furt jenom čekat a to, ale podívat se na internet a kdokoliv by si požádal o ten lístek, tak bys tam dostal. Jo, takže to jsme tam byli a Xavi vlastně to bylo první potvrzení toho, že Guardiola neměl jít do Bayernu, protože najednou po tom, co jsme byli Super Bayern a vyhráli jsme v finále 2013 ve Wembley, tak jsme málem tohle finále s Chelsea ztratili a už tam byly takový znaky prostě podivnosti, jo, ale Javi Martinez dával vlastně v nastavení na 2-2, proto se mu říká taky mistr Super Cup. Protože vlastně i letos rozhodnul, takže to je taková nádhera, tam bylo vidět, že brečel, že z toho byl prostě dojatý, že se mu zase podařilo, takže to se mu strašně přál. Ale pak odehrál nejlepší zápas v poslední době ještě s velkým týmem, s Liverpoolem, to je to naše finále, teda finále, to naše vypadnutí, co jsme tady dneska zmínili, tak tam taky odehrál, prostě byl nejlepší, jo, můj zápasu, teda z té naší strany. A jako děkujeme Chavimu, jako to je prostě ten, a on i tam i vidí, že mu tam prostě zůstane to srdce a že i takhle prostě brečí a vidíš to dojetí, že to prostě myslí vážně, to je jeho druhý domov, no. Jo, takže jak ty fanoušci Chelsea, co vám chodí do podcastu, rádi říkají, že je si ty rodina mě k tomu vůbec, tomuhle týmu, jakoby rodina vůbec jako nepasuje to, odkud jo, jsou ty peníze a všechno, ale tak dobře, oni asi tam vědí nějaký jiný věci, tak tady u tohohle jsem cítil prostě něco úplně ještě víc jako fakt rodinnýho a i ten Flick, jak vlastně jsou ty záběry, kdy se ho zastal, kdy vlastně vrčel na lavice, ještě než se stal trenérem, to taky tak všechno na to prostě hezky pasuje, no. Takže jo, takže skvělý a s Boatengem, to už jsme se taky bavili, jo. Že vlastně je to podceňovaný hráč na to, co všechno prostě pro Bayern udělal, vyhrál dvakrát Ligu mistrů, když někdo tamhle vyhraje dvakrát Ligu mistrů v Realu Madrid, já nevím, Iero, takovýhle hráči, vzpomínáte na ně, tak se prostě o nich mluví, jsou nesmrtelní a tady u toho Boatenga by to teoreticky taky tak mohlo být, protože to je vlastně, když vlastně vezmu beky, tak je to Lám, to je vlastně jediný z té obrané řady, co byl u těch dvou Alaba tam Alaba, vlastně byl. Alaba střílel vlastně, ten mohl taky rozhodnout, ještě než dal vlastně Robin gol, tak tam mu to tam vyrazil nad. Jo, takže ještě Alaba, no. Takže to jsou prostě dva ty, co tam spolu odejdou, dva vítězové ligy mistrů, no. Vojta, ty, Boateng a Javi Martinez? Respektive iba ten Javi Martinez, Boatengovi jsme se bavili. Javi Martinez určitě, jak říkal Štěpán, za prvý výborný vždycky fotbalista mi přišel, mně se hrozně líbil, bojovník, nikdy nevypadal, že by něco vypustil, hlavně byl hrozný sympaťák, šlo vidět, že to je prostě kluk, který byl pokorný a bylo vidět, že je týmový, vždycky s úsměvem, měl jsem ho hodně rád, to byl taky jeden z hráčů, nechci ho přirovnat Boatengovi, protože neměl tak velký úspěchy, vlastně s náma vyhrál sice dvakrát Ligu mistrů, ale teď poslední tu výhru vlastně nebyl zase tak součástí toho týmu, ale byl v tom roce 2013 až 2015 velmi dobrý defenzivní záložník, až stoper. A stál velké peníze. A to jsem chtěl zmínit taky, že ten jeho příchod je taky taková docela zajímavý příběh, pro toho, kdo to třeba nezná, tak přišel v roce 2012, v létě roce 2012 za nemalý peníze, bylo to 40 milionů, což bylo v tu dobu vlastně pro Bayern úplně největší částka. Teď zpětně o tom mluvil i Karl-Heinz Rummenigge, že to byl úplně nejsložitější přestup, co Bayern kdy udělal, že ani Lucas Hernandez nebo ani Sané nebyli tak složití jako Xavi, že ho sám Jupp Heynckes hodně tlačil ten přestup, že jako fakt cítil, že tohle je hráč, který ho potřebuje ten klub. Samozřejmě v tu dobu jsem to ještě tak nesledoval, ale četl jsem si o tom nějaké věci
A je to prej tak a můžeme vidět, jak to skončilo, že jo? Hned ten rok potom, co přišel, tak, nebo hned tu sezonu vlastně, co přišel, tak se stal okamžitě základním stavebním pilířem té střední zálohy společně se Schweinsteigerem. Takže to byl výborný nákup. Jediný, co může trošku mrzet nás, jsou jeho zranění, který ho častokrát vyřadil na nějakou dobu. Ale přesně jak říkal Štěpán, jde vidět, že je hodně jako orientovaný na ten Bayern, že ho má v srdci, protože teď asi ty jeho vyjádření, kde se jako loučí, tak jde vidět, že jako ho jako fakt přirostlo k srdci tady. A určitě mě jediný, co mě mrzí, že třeba si nemohl s těma fanouškama rozloučit akorát, že teď to bude takový na půl, budou ty prázdní stadiony. Myslím, že by si zasloužili i Boateng samozřejmě, o kterým se už tak nemáme čas bavit. Taky on by si zasloužil určitě, a samozřejmě Alaba, o kterém se bavili už dřív, tak všichni by si zasloužili nějakou pořádnou oslavu s pořádným kotlem prostě v Mnichově. Takže odchází fakt tři hráči, kteří dá se říct, že tvořili celou tu dekádu Bayernu od roku 2013, nechci říct dekáda, ono to je míň, 8 let, tak byli fakt jako všichni tři hrozně důležitý pro Bayern a dá se říct, že to je konec jedné éry. Souhlasím. Štěpán, chceš říct? Jo, já jsem si vzpomněl, jak jsi se vrátil k té ceně 40 milionů euro, že to byl ve svýho času nejdražší přestup Bayernu. A já jsem si vzpomněl na věc vlastně s Guardiolou, co se také mně hodí říct. Takže si představte, že když Javi Martinez k nám přestoupil, tak vlastně porazili jsme tu Barcelonu 7-0 a on se zmínil v nějakém rozhovoru, že vlastně musel přestoupit do Bayernu Mnichov, aby začal porážet Guardiolu. A normálně tenkrát, když přišel Guardiola, tak on přestala jakoby tam začala doba temna pro Javiho. On začal stavět najednou i na stopéra a já najednou měl pocit z toho, že ten chudák, kterýho jsem miloval, tak najednou vůbec neví, co na tom hřišti má dělat a že on vlastně jako Guardiola může sedět hráčům, co jsou v Manchesteru City. Všechna čest, jak se bavili ty kluci tam, že nevědějí, kdo pořádně kde hraje a tak, oni to brali jako de facto spíš kriticky Guardiolovi, mi tohle, co zase přijde na takovýhle tým, kde si může dělat, co chce a koupit si, koho chce. V jednu dobu měl tam nejdražší nákupy, tak se mu přesně hodí nějaký hráči do krámu. A ten Javi Martinez neuměl udělat, já jsem je pozoroval, oni jednou se mohli jenom dotknout dvakrát míče, přesně to bylo vidět, jo. A on na tohle vůbec nebyl stavěný, teďko on hrál stopera a on vypadal na tom hřišti jako kopyto. Jo, a to z něj, tohle z toho kopyto na chvilku udělal právě tenhle ten slavný Guardiola. Jo, tady to se mi hodí říct. Tady to si musel si to povědat. Já jsem si na to vzpomněl úplně náhodou, jak mluvil Vojta o těch 40 milionech eur, že jsem vlastně ho viděl na pozici, že on hrál předtím defenzivního štíta, že jo, ještě snad tam byl s hráčem, co pak přestoupil do Zluj, tam se točili Luis Gustavo, že jo, i Dante tam byl vzadu. Pravda. A on tam byl úplně parádní defenzivní štít před nima a najednou pak odešel Schweinsteiger, tomu nedával prostor, pak tam, že jo, přišel Kecel a najednou on ho posouval i na beka a tam mu to vůbec nesedělo, jo, prostě najednou ty dlouhé nohy tam tak nějak podivně házel, já jsem si říkal, co se s ním proba stalo, říkám, tak tohle s ním proved tenhle ten slavný Guardiola. S chudákem Javi Martinezem. To jsme zapomněli zmínit vůbec výhru nad Barcelonou, jak Javi Martinez jako velmi dobře hrál v tom středu, jak vymazal Xaviho s Iniestou se Schweinsteigerem. To byl asi jeden z jeho nejlepších jako výkonů. To si pamatuje snad každý, kdo. No, ono se na to hodně zapomíná na tu výhru nad Barcelonou 7-0. Ono se spíš pamatuje teď, jak nás Barca zničila v roce 2015, ale ten výkon proti Barceloně od Xaviho strany, jak vymazal Xaviho s Iniestou, byl výborný výkon. A to jsem tam neřekl tu důležitý, nebo možná, jo, zde jsem na to zapomněl, že se traduje, že od té doby, co tohle to prohrásil, ten Javi Martinez o Guardiolovi, takže ten Guardiola ho neměl rád, že jakoby řekl něco negativního proti té Barceloně, kde on byl, že prostě musel přestoupit do Bayernu, aby konečně porážel Barcelonu. Jo, a že tohle z toho prostě se to dotklo. Mhm. Takže tam pro spolu neměli nějaký úplně extra prostě dobrý vztah. No. Možno špekulácia, ťažko povedať, kde je pravda. Každopádně, ešte aby sme, blíži sa leto, typická vec, typická téma na záver.
Blíží se leto. Vojta, čo očakáváš od Bayernu Mnichov na prestupovom trhu? A ešte, aby som to tak nejako celkovo zabalil, tak vieme, že už sme to trochu načali pri tom Komanovi. Mal som to až teraz akože v pláne vyťahnuť, ale akože nevadí. Bayernu končí aj zmluvy. Ako sme už vraveli, možná by tendencia od tých hráčov, že budú chcieť pridávať akože peniaze, pretože vidia, že Sané má veľký plat, ten má veľký plat, ten má vyšší plat. Čo týka tých kontraktov, tak z takých tých kľúčových, respektíve nejakých hráčov a týmu, končí kontrakt Goreckovi, Zilemu, ďalší rok samozrejme, no a v 23. roku Tolisso, tak to už ako už nerátam, to vrátam, že už odíde. Určite áno. Že už odíde. No. A v 23. roku Manu Neuer, Robert Lewandowski, Tommy Miller, Serge Gnabry, Joshua Kimmich a práve Kingsley Coman. Týmto všetkým borcom končia pomaličky kontrakty, vrajem pomaličky, 2 roky, rok. Takže čo môžeme od Bayernu očakávať na prestupovom trhu? Možno ako sú na tom tie kontrakty, ako sú rozpracované a možno ako vnímaš ešte práve ako keď sa vrátime k tomu Komanovi. To zvyšovanie platov, pretože Gorecka, Zile, OK, Neuer nevieme ako na tom bude, Miller nevieme ako na tom bude, Gnabry možno bude chcieť zvyšovať, Kimmich určite áno, Coman už chce, že ako je Bayern pripravený aj na to. Tak určitě to prodlužování smluv bude velký téma a už to probíhá nějakou dobu. Fabrizio Romano a celkově deníky zmiňují, že Gorecka je první, kdo by měl přijít na řadu. O tom se jako hodně mluví. Takže ten si předpokládám, že přijde jako první oznámení Goreckovo prodloužení smlouvy, což samozřejmě... Asi klíčové prodloužení, to by jsem povedal aj. Klíčové prodloužení. Potom podle tisku přijdou na řadu samozřejmě dvojce Gnabry Kimmich, to jsou taky dva parťáci, kteří budou spolu podle mě taky prodloužený. S tím Comanem tam si myslím, že nakonec taky přijde to prodloužení, protože furt si myslím, že je lepší prodloužit Comana za nějaké peníze, které budou pro obě strany jakž takž přijatelný, než hledat náhradu, protože ty křídla se hledají, jak jsem říkal, velice těžce. Co se týče Tolisa, kterého si zmiňoval, že už s ním nepočítáš, tak to je jasný. Ano, tam si myslím, že by byla fakt malá šance, že by zůstal. Navíc nám nepomohlo ani to, že se zranil teď, takže ta jeho cenovka si myslím, že pokud dostaneme 20 milionů za něj, to bude dobrý. Vůbec mě nenapadá, kdo by ho chtěl, nevím. Špekulovalo se o Inter Milan jeden čas, taky ten bojovný... Spekulovalo se i o United, se spekulovalo, uvidíme, ale spekulovalo se. Pak je tam Zile, tomu končí myslím, ano, že 22. taky za rok. Ano, takže tam si myslím, že to bude důležité, tam se hodně mluvilo o odkupu, taky se mluvilo o Chelsea hodně, o Barceloně. Chelsea si myslím, že ta nakonec pro něj nepůjde, protože ta má teď docela solidní obranu. Zíle si myslím, že tam pro něj bude hrozně klíčový, jak bude hrát pod Nagelsmannem, ale bude to složitý, protože pokud by nehrál nějak extra dobře, tak samozřejmě už je to zadarmo příští rok. Takže já si myslím, že ideální by bylo Zíleho podepsat, protože je to furt za mě, i když tuhle sezonu neměl vůbec dobrou, to jako musíme říct, že pokud nebereme Zulíně na pravém bekovi, tak prostě letos to nebyly dobrý výkony na tom stoperovi. Takže ten kontrakt si upřímně asi nezasloužil. Na druhou stranu, pokud bychom ho prodali letos za 30 milionů, já nevím, jestli to je výhodný nebo ne. Mám ho rád, toho hráče, je mi sympatický, takže proto se přikláním k tomu, že bych ho nejradši prodloužil, než abych ho prodával. Ale pokud by si tak klub rozhodl, tak to asi není úplně nesmyslný rozhodnutí. Co se týče dalších smluv, tak o Kingslim jsem už mluvil, Kimmich samozřejmě s Gnabrym taky. A potom ty, dá se říct, staříci, kteří jsou za dva roky, až Miller, Leva a Neuer, to uvidíme. Teď se před 14 dny samozřejmě vyrojeli hned spekulace o tom, že Lewandowski ho lákají některý kluby z Premier League, že by ho chtěli koupit. Samozřejmě okamžitě to bylo vyvráceno, což je nesmysl, to nemůže jako... To si myslím, že nikdo nemůže myslet vážně. Na druhou stranu, pokud by za dva roky, když mu vyprší smlouva, samozřejmě si myslím, že za dva roky ještě bude velmi dobrým hráčem, uvidíme, jestli bude tak dobrým, jako je teď. Tak si nemyslím, že by po Bayernu úplně skončil ze svou kariéru. Myslím si, že by ještě mohl zamířit na pár let, třeba jako Cavani do nějakého takového týmu. Těžko říct, jestli bude prodloužená mu smlouva. Moje ideální scénář byl takový, že bychom příští dokopli Haalanda. To je pro mě úplně jako nejlepší. Tam už smeroval Štěpán s tím, že by zotrval. To mi je jasný. A já si myslím, že jako nejhorší z tohohle toho je, že pokud by se to stalo, tak už by Bayern byl prostě prosmích všem Bundesligou, protože to je jediná taková smůla, ale mně to je jedno, pokud by se to stalo a my jsme vyhráli potom třikrát ligu mistrů za sebou, tak mi to je upřímně uprdele, pokud by se to stalo. Ale jak říkám, je to takové a takový to trošku je to
To, co se mi na tom nelíbí, že budeme zase pro ostatní, že vykupujeme Bundesligu, ale jinak ten přestup dává smysl po všech, vás říct, stránkách, protože Lewandowski na sklonku, navíc za rok ten Haaland bude stát už míň, 75 milionů furt hodně, ale za hráče, který mu je 21, to furt není tak hodně, že jo, za to, co předvedl. Ale abych se vrátil k těm přestupům, tak jinak už to zase tak moc nečekám, protože stopem. Přišel Nagelsmann za 30 milionů, si na to třeba zmínit. Přišel Upamecano za 42, což je 70 už, no a kolik průměrně Bayern dává za sezónu peněz na přestupy. Takže já si myslím, že teď to budou buď ty naše oblíbené hostovačky na rok, což teď říkal Kahn, že úplně nemusí. Já si myslím, že to taky není úplně nejlepší cesta. Na druhou stranu s Perišem to zafungovalo třeba, ale s Kostou už zase ne. A potom může přijít ještě někdo mladý za nějakých pár milionů. No, mluví se o tom pravém backovi hodně, takže to bude priorita. Ale jak říkám, koupit pravýho backa kvalitního za 15 milionů není lehký. Jako to Max Aarons to nebude, protože potom chce Norwich minimálně 30 a myslím, že prodloužil smlouvu dokonce. Další jména jako asi úplně nepřipadají v úvahu. No. Ashraf Hakimi to je 40 milionů plus a nikdo jiný mě momentálně dostupný nenapadá. Takže ten pravý back bude určitě priorita, ale myslím si spíš, že to bude někdo teda z třeba středu Bundesligový tabulky, jak jsem mluvil o tom Bakuovi, nebo mluvilo se ještě o někom ze Španělska. Emerson Royal. Emerson, přesně tak, Emerson Royal. A ještě jedno jméno tam bylo. Myslím, že Sosa, Buna Sosa, nevím, jestli je back, nebo jestli se pletu, tak o tom se taky mluvilo. Takže spíš to na toho pravýho beka takovýhle jméno, který bude spíš s tím potenciálem, než nějaký hotový hráč, který jako má fakt prestiž. Samozřejmě, že to bude záviset od toho, co Nagelsmann vlastně bude chtít hrát. To je jakože... Ono bude taky přesně tak a taky bude záviset hodně na tom, co prodáme. Pokud by se prodalo víc hráčů, pokud by se prodal Ziele a třeba Tolisso za 50 dohromady, tak si myslím, že ten Hakimi by třeba reálný byl, ale těžko říct. Já si spíš myslím, že odejde jenom Tolisso z těch prodejů, protože Boateng 0, Martinez 0, Alaba 0, to jsou tři hráči, kteří byli... Ale zase velký plat malý, že ušetří se na platě. Ale měli velký plat, ano, dobře. Místo nich teda Upamecano, který má menší plat, ten má nějakých po 10 milionů, což je super. A potom teda hráči ty přijou zostování, jako to jsou už tří středoporaři, to je Adrian Fein, to je... Ještě se vrátí Kusans, že jo? Ten taky není prodaný, toho na 90% Marseille nekoupí, protože ten nepředváděl dobrý výkony. Vrátí se Zirkze, z toho by se možná dalo vystřískat 10 milionů, pokud by odešel. Tam si myslím, že taky nebude úplně jeho budoucnost Bayernu s tím, že prodlouží Čupo smlouvu. Takže tam buď hostovačka, anebo třeba nějaký odkup za 10, za 15 milionů. Myslím, že taková cenovka by asi odpovídala na něj. No takže pokud by se podařilo hodně hráčů dobře prodat, tak si myslím, že na nějaký velký jméno by ještě byly peníze. Pokud by jakž tak zůstal stejný kádr jako teď, tak si myslím, že to bude spíš ten pravý back se středním poloviny nějakého jiný ligy nebo z Bundesligy. Štěpán, ty si už nějako načrtol jednak toho Haalanda tím, že vlastně chceš, aby ostal v Dortmundě, čím si smeroval k tomu, a že asi ho chceš další rok, protože vím, že ty jsi jeho obdivovatel, ale co očekáváš od Bayernu počas tohto leta? Vravil si, že máme jakože krotit ty rozhadzovačky a tak, že je taká doba, musí se šetřit. Víme, že Bayern jako hospodáří, že nie je zadlžený a tak, že čo očekáváš ty od Bayernu počas leta? Mám tady napsanýho obrovským písmem v útoku, protože všichni říkali, že Lewandowski tam prostě nemůže ho Haaland vyměnit. Já jsem říkal, třeba by mohli hrát na dvě tykadla, což by mohlo být s těma třeba bekama, ale bylo by to až po té další sezóně. I proto směřuju, že bych tuhle sezónu nekupoval vůbec nikoho, kdyby měl pak přijít za to všechno Haaland, jo? Že Hakimi, to už jsem čet prohlášení, ať si nechají fanoušci zdát, to samý o Haalandovi, ale to mluvili o této sezóně, 100 milionů euro, že je prostě nesmysl, kde by na to Bayern měl vzít. 150 dokonce. No, tak já jsem někde čet 100, jo, že zrovna Kahn, myslím, říkal. A jinak nevím, ale ten Hakimi Inter na ní nebude mít, Inter bude muset prodávat, takže ty cenovky, co tady říkáme, 30-50 za Zíleho s tímto Lísem, to já si myslím, že bude prostě propad cen, propad všeho, že hráči už nebudou dostávat takový velký smlouvy, takže i to Komana, jako, ale to dobře, nebudeme se bavit o tom, jaký by měli koho podepsat, to všichni víme, že chceme, aby podepsali ty hráče, jo, to chceme prostě. Ale dobře, jaký jméno se řeklo a byl by zadarmo? A to je Wijnaldum. Wijnaldum. Jo, z Liverpoolu. Takže jediný tam vidím tohle, to prostě hráč, který mu končí smlouva. Hodil by se mi i do toho mýho konceptu,
s těma dvouma hráčema ve středu, kdyby teda ten Kimmich byl schopný lítat na pravý lajně a s Gereckou by byl uprostřed Wijnaldum. Ale říkám, to by bylo za předpokladu, že všechny peníze se ušetřejí na mega prostě bombu příští rok, a to je, že přijde Haaland a tyhle ty dva ještě budou moc hrát vedle sebe s Lewandowským, a to by bylo, že ten Haaland by prostě by byly dva vepředu, ten by se mohl, ten je schopný, jestli to bylo vidět ze zápase se Sevillou, kdy postoupil Dortmund, tak on udělal tři hráče prostě na svý pravý lajně nahrál, takže Haaland je schopný prostě hrát i hodně ve vnitřku hřiště, jo. Leva je typický tykadlo, že jo, to je prostě jasný prostě útočník, devítka a to, ale ten Haaland, ačkoliv to hraje taky, tak umí prostě i to hrát víc prostě z nitra pole, jo. To by prostě měl za to, že bude prostě muset držet místo i Lewandowski, protože za to, co všechno udělal Lewandowski, tak nemůže se stát, aby přišel Haaland a Lewandowski nehrál. To prostě Bayern udělat nemůže, že i z tohohle důvodu bych chtěl, aby zůstal v Dortmundu a aby třeba nekupovali Hakimiho furt tu vaši pravou jakoby stranu slabou, a jestli teda by někdo mohl přijít, tak zadarmo, ať přijde ten Wijnaldum, aby nám vystužil ten střed, by měl odejít to Liso, asi když prostě neodejít, tak prostě nějak nezaujal, ale tam vidím tam tuhle tu posilu možnou, no, z těch men, co se občas říká s tím, že je zadarmo. Čiže vysloveně do posilňovania kádru by si nejako nešiel, vlastne už prišiel aj tak Upamecano, čiže ten stoper sa asi aj tak vyriešil. Jo, ale je tam veľký dôvod toho Haalanda. Toho snu, toho Haalanda. Takže Haaland je tvoj sen? Ano, jestli má někdo na nějakou éru, měli jsme tady Lewandowského, co de facto udělal totální éru i v Bundeslize, když ještě tam vezmeme ty další roky, od toho roku 2000, a jestli je teď někdo přicházející prostě top star, hvězda, která bude dalších 10 let překonávat rekordy, přibližovat se třeba prostě brankám toho Ronalda a tak, tak je to prostě Haaland. Souhlasím. To je jediný, kdo může nahradit Lewandowského momentálně, není nikdo jiný. Souhlasím. Haaland je prostě, jako já vravím, generační talent. Takže témy jsme vyčerpali, ještě chlapci, 3 minutky vás tu zdržím. Dával jsem si na Instagram, aby se ľudia pýtali otázky, tak aby jsme aj toto vyčerpali. Který Bayern je lepší, 2013 alebo 2020? Vojta, můžeš prvý. No, velice těžká otázka na začátek. Většina lidí bude říkat 2013. Já řeknu 2020, protože jsem si myslím, že ten tým byl takový víc pospolitější, hrál lepší fotbal, jako takový, nechci říct atraktivnější, i v roce 2013 byl atraktivní fotbal, ale líbilo se mi celkově ten projev toho týmu víc, ale musím podotknout, že jsem tady trošku, teď jak se říká biased anglicky, nebo nevím, jak to říct česky, zaujatý, protože zápasy v roce 2013 jsem nesledoval úplně každý. Ale já teda musím říct, že v roce 2013... Štěpán, ty. A kludně, ak ani jeden z těchto dvou, tak povedz ten svůj nejlepší Bayern, který ty si zažil jako fanoušik. Dobře, tak já řeknu 2001 a možná ještě 99, kdy jsme prohráli to finále, protože pro mě bylo... Já jsem řádil, jak malý kluk, já rozbil lustr, jo, otec na mě řval, neblázni, já lítal po bytě jak blázen, jo, já jsem vyskočil a bylo tam to fandění, tady tenkrát v roce 2000, já to mám spojení prostě i s tím, že jsem vášnivý fanoušek, baví mě na ty zápasy jezdit a tenkrát, když jsme prohráli s Reálem, to byl ten rok mezi tím 2000, v semifinále 2-0, tak venku, tak se řeklo, ať doma fanoušci udělají všechno, že oni prostě postoupí. A hned dal Janker v 5. minutě na 1-0 takovýma polonůžkama. A celý stadion, když měl Real Madrid balón, tak celý stadion pískal. Prostě furt pískal každý fanoušek na tom, jo. A já to dnes to mám spojený ještě s těma oblíbenýma hráčema, což byl pro mě prostě Mario Basler, Stefan Effenberg, Carsten Janker, jo, Mehmet Scholl, pak tam byl Alexander Zickler, Oliver Kahn, takže prostě asi bych řekl tenhle tým, i když atraktivně vím, že byl asi nejlepší, ty vado, teď je jako co říkat, jestli lepší ten, co porazil Barcelonu 7-0 ve dvojzápase, nebo ten, co porazil loni 8-2, to jako
to jako si fakt nedovedu říct, který byl atraktivnější. Jediný, co bych možná řekl, takže v tom roce 2013 asi ten možná má jako celkově větší oblibu těch fanoušků, protože tam byly si myslím jako v tu dobu už velký hvězdy. Větší než třeba teď. A ještě tak doplním, že na těch hráčů se už teda pozera tak trošku nostalgicky, víš. Robben, Ribéry. Přesně tak, přesně tak. Lahm, Schweinsteiger, Neuer. Už tam je trošku taková nostalgie. Proto si myslím, že ten tým má větší hype, přesně proto si to myslím. Ale jak říkám, v tu dobu, kdy hrál ten Bayern 2013, tak jsem samozřejmě nekoukal na každý zápas, bylo mi 12, takže jakoby v tu dobu jsem jako nesledoval každý zápas Bundesligy jako teď, takže úplně objektivní být nemůžu, ale furt si stojím za tím rokem 2013. Já dávám 13, lebo keď jsem viděl Bayern v Lige Majstrov roku 2013, tak jsem byl z toho absolutně hotový. Takže já dám... V roce 2020 ne. A to aj vtedy, ale 2013, možno aj skrz tu nostalgiu. Otázka ještě teraz jedna Štěpána. Čo všetko musí urobiť Guardiola, aby mal konečne tvoj rešpekt? Díky. To ty lidi málo chápou, že já říkám, že to je pan trenér pro kluby, který mají neomezený prostředky. Jo? Tak prostě jak dokáže fungovat v Manchesteru City 4 roky, když tam byli taky předtím trenéři a byli vyhozený a tady si ho chtějí prostě podepisovat na dosmrti, klidně, jako, že jo, i teď, kdyby nevyhrál Ligu mistrů, tak furt dál prodlužovali tu smlouvu, tak on tam prostě dělá svoji práci, ale pro mě nebude mít respekt za to, co dělal s Bayernem, jak prostě měnil ten tým, který hrál přímočaře, přenášel baron a najednou po těch hráčích, jako byl Javi Martinez, se vrátím, jako byl Thomas Müller, chtěl hrát rychlej fotbal, tiki-taka, jo, prostě otáčet se s míčem, tomu může dělat i Silvové v Manchesteru City, jo, Sterlingové, ale prostě Bayern na to neměl stavěný tým, rozloučil se se Schweinsteigerem, rozloučil se s Krosem a prostě mu nebyli dost dobrý a mohl kupovat jenom za omezený prostředky nějaký hráče, který mu seděli a to prostě nebylo ono, jo, ať to byl Bernat, ať to byl Götze a tak. Bernat, jo. Tak Benáty a to asi byl takový zadní obránce, to byl Rafinha. Asi takový jenom no Rafinha stavěl, to jsem prostě umíral, jo, ale pak koupil toho Bernata, pak i koupil španělského trenéra Reinu, pak koupil vysloužilýho Alonza, co prostě byl pan fotbalista, ale 5 let předtím v Liverpoolu, kde vyhrál Ligu mistrů, tak prostě najednou šel nám za výměnu za Krose, který mu vlastně bez Krose by Real Madrid neměl určitě polovinu těch titulů z té Ligy mistrů. No. To prostě bylo všechno špatně. Největší a tenkrát se mohl podepsat, já nevím, on měl pat asi 3 miliony, chtěl 7 nebo tak, to když se podívám, kolik tady brali ty hráči, a Xabi Alonso bral 5,4 v té době. Bovačtu bral 4 miliony a Toni Kroos bral 4,5 milionu a on mu prostě nedal 10, když to pak Lahm to měl, jo, a to byl mladý kluk ze střelou ze vším. On Bayernu hrál ještě víc vysunutýho hráče, takže mě prostě zkazil ty krásné roky, kdy jsem viděl Bayern 2013, že mohl obhájit, tak já jsem prostě věděl a seděl jsem na Marián Pace v Mnichově a ty se mě ptali, mnichovský fanoušci, jak to vidím zápas semifinále, prohráli jsme 0-4 a já před tím zápasem říkal no Guardiola, říkal jsem Camp Nou, Spain Nou, Guardiola Nou. Jo, ještě jsem využil krásně ten stadion Camp Nou, jakože Spejnou Guardiolanou, jo, tohle prostě a ono se to pak potvrdilo, prostě jsme najednou ztratili tu svoji šťávu, takže ano, Guardiola, skvěle s Barcelonou, skvěle s Manchesterem City, ale prostě ne pro Bayern, španělský takovýhle trenér, co hraje na krátký přihrávky, na jeden dotek, my jsme na to neměli hráče, Schweinsteiger a vlastně ani ty další prostě na to nebyli, no. Vojta, už mám poslední také dvě na teba. Ještě, Kruňa. Jestli můžu jedinou věc, která Guardiola třeba můžeme ho pochválit za to, tak je určitě Joshua Kimmich, který vlastně on sám nám přivedl. To byl jako jeden z těch jeho, tam můžeme říct, jako velmi dobrých kroků, že on toho hráče jako, můžeme říct, vyhlídnul, myslím, a jako to k nám přivedl. Takže, a sám Kimmich třeba mluví o Guardiola jako velmi dobře, takže jenom to jsem chtěl zmínit, že třeba, aby jako se nemluvil o něm jenom. Guardiola, Kimmich by mu přesně do té hry v tom Manchesteru City seděl. On přesně takovej je, jo, rychlej otočit se, jeden balon, vodotek a tak. On je přesně ten hráč, i ten Lahm s ním neměl problém, který ho začal tahat přesně na střed tak. Zálohy a tam právě stavil toho Rafinha, když jsme neměli vůbec žádného pravýho beka, tak nám tam podělal prostě zápasy Rafinha.
nejdůležitější v sezóně, i když tam mohl být Lám, mistr světa, pravej back. To jsem, já jsem to nemohl pochopit, že prostě hraje Lám prostě středního obránce. A pak jsem to slyšel i od reportéru, skvělej tah Guardioli, prostě Lám ve středu zálohy. Teď tam s ním nevyhrál tu ligu mistrů a 9 titulů jsme vyhráli i 6x s jiným trenérem a ne s Guardiolou, jo. Takže prostě to jsem nepochopil. No. Tam jsme se zadrhli. Mm-hmm. Vojta, posledné dvě na teba. Mal by Bayern koupit Hakimiho? Momentálně, pokud by byly peníze, jakože nejsou, ale kdyby jsem teď měl 50 milionů a nevěděl bych, kam je nám dát, měl bych úplně navíc, pokud nepočítám jako peníze, platy, nic. Prostě pokud bych vyhrál v loterii 50 milionů, tak ano. A vytužená posila, jméno hráča, kudně ani reálna. Erling Haaland. To ste vlastne povedali obaja. Takže to boli aj otázky od fanúšikov, aby sme to naplnili. Takže chlapci, ja vám ďakujem za účasť. Myslím, že sme dosť dlho pokecali o tom Bayerne Mníchov. Boli sme iba traja, ale podarilo sa nám to, myslím si, že až veľmi, veľmi obsiahlo. Takže ďakujem Vojtovi, ďakujem Štepánovi za to, že ste prišli. No a kľudne ešte môžete dať nejaké záverečné slovo, ak by ste chceli. Štepán, môžeš ty. Immer wieder FCB, von der Elbe bis zu Isar, immer wieder FCB, ole. Vojta, můžeš aj ty něco na záver. Já bych chtěl nejdřív poděkovat za pozvání a za druhý bych chtěl pogratulovat touhle cestou Borussii Dortmund, která vyhrála titul po dlouhé době a zase na dlouhou dobu bude mít pauzu teď, tak jim gratuluju tohle cestou. Všem fanouškům Borussie, který koukají, snad, nebo oni určitě se toho přejí, protože zase dlouho budou mít půst teď, tak snad si to užijou pořádně. Takže to je všechno a děkuju moc za pozvání. Děkuji, Maja, majte se všetci. Čauko.